Dámy a pánové, vítejte u 133. breakdownu. Vítáme vás po týdenní pauze, která byla, protože prostě bylo prd. A my jsme si aspoň trošku odpočali a jsme strašně nabitý, plný energie, vám tam teďko všecko naházet. Ať se pobavíte, začneme od YouTube. Ty kráso, nejsme plný energie, kluci jsou plný energie, já ne, od YouTubeových komentů. Tak já vás taky zdravím a děkuji lidem, kteří nám tady komentují z principu pro algoritmus. Děkuji. Tentokrát se to docela vydařilo. A Vladimír píše, a to se to teď asi nezmění, tak půl hodiny hledal v kuchyni, kde mu něco kape. Potom vyvadlem a potom zjistil, že je to u nás a je to naše topení klasický. Ne, to bylo pršelo podle mě. No. Jo, takhle, jo, jasný. Bylo v fuménu minule, bylo všecko. Takže tedy bude jenom klapat topení. Radim Hanák píše, že jsme nejlepší ve svém oboru a na reklamace jednotlivců už nemusíme dát, že jsme dál, tak ať se daří v roce 2024, tak děkujeme. A vlastně v reakci na názory jednotlivců si měnil, že jo, ty náhledy. Jo, teď... což byl asi jako dobrý krok, myslím, že to vypadá líp teďko. Jo, mně se to líbí. Bylo potřeba s tím hejmnout, takže. Adam Audi, 100 korun. Děkujeme. Díky. Klasik. No, řekněme, no. Projde mu to tentokrát. Rád bych posílal víc peněz, ale jak říká Revolta, musíš zdublit, takže až se jednou zazelená, budou double donaty. Ještě, že nemrzne, protože nám doma chybí pár oken na sousedům taky, ale tipy od Radima mě baví. Ani tentokrát se nevydařil. Co jsi tam měl? Ty jsi tam hodně dával kola nad a pod? Jsem tam měl Rickyho Simona, že vyhraje. Já to mě taky překvapilo, že prohrál. Speciální Radimovi typy najdete na našem Hero vždycky před turnajem a zatím teda jsou zajímavý ty typy. Jsou ale speciální. Radši to nekupujte. Jako kdyby to kupovali, myslím to Hero je jenom kvůli typům. No, tam kupujete celý balíček samozřejmě. No, ale říkám, kdyby to chtěl jenom kvůli typům, tak to radši nedělejte. Lachtan tady komentuje komentátor ze Sivákova zápasu, který nám tady sám psal názor, tak až se k tomu dostanu, tak to přečtu. Jo, tady se k tomu bodování a k tomu, že trenéři to nevidí v rohu, no, Kudy tady píše, že by se tam mohl dát tablet do rohu, vlastně dva dohromady, do každého jeden. To by asi dávalo smysl, když by tam mohlo zůstat celý gala večer. Tak, ale radši rozsvičíme krky a bude to v pohodě. Předveď. No ale, jedno skóre, druhý skóre a už nevím, co bylo první. Já to jsem moc nedotočil tu druhou. Chce líp trénovat. Ale... Mlaskáš? Ne. Ne? To jsem nebyl? Aha. Bojo. A popři to. Teď si masknul. Teď si masknul. Hej, klasy. Kraldix píše, že Pirát a Polák proti Čepovi byla jasná volba za kurz 8, tak nevím, jak to bylo jasný, ale gratuluju. A já jsem tady měl renonc, že jsem říkal, že tam nepsali toho Michala Davida v publiku, ale oni ho tam psali v nějakém stupu předtím a potom už ho vynechali. A já nemůžu najít ten komentář, který jsem hledal, protože... Michael David. To je klasik. Jo, jasný, Homer mi psal Michala Davida, tak děkuju. Ty tady můžeš vysvětlit, co znamená poslat někoho do penálu. Do rakve, já nevím, jakože to rakev je takový jako moc... Jedná se o to, jak ten člověk padá, že má prostě ty ruce u těla. No. Když prostě spadneš, jakože jak prkno, tak je to takový jako... Nevím. Tak padáš prostě jak do rakve, no. A ještě, když se k tomu přidá coffin dance, tak... Je to úplně jasný. No, a jako to je takový jako rakev, je takový jako přísný. Negativně zabarvený, přísný, no. A samozřejmě jako když padne do penálu, tak když jako ten význam je stejný a není to jako nic proti tomu bojovníkovi, spíš jde o ten styl jako toho ukončení. Yep. A teď ještě teda ten Pidasis, který hned dával svůj příspěvek na Instagramu a tam doplnil, že ten druhý komentátor nebyl Lukáš Olejník, ale Kamil Guska. Což nevím, o koho se jedná. Kamil Guzek, ne? Guzek, jo, komentuje to, komentuje často. Aha. Nebo jako často, jako znám ten hlas, prostě když jsem se pak pošel ten záznam, tak určitě ho znám. Komentoval Bellator často na Nově. Je to možný, jo. Tak za to se omlouvám, to je jediná věc, kterou bych na tom, co jsem řekl, změnil. A... Vypovědi. No, hele, Apida si spíše, jelikož vás hoši poslouchám a zmiňujete mé jméno, tak bych se vyjádřil. Každopádně díky za kritiku, nejsi úpivka, opa.
No každý to dělá jinak. Kluci jsou asi zvyklí na poklidnější komentování a neříkám, že to dělám vůbec dobře, ale dělám to po svém. Avšak kluci asi neviděli někdy Gala večer z Lumpiny nebo Radža Damnernu, ať si poslechnou komentátory, jak se radují u každé rány, jásají u každého loktu. Kluci asi nijak nesledovali moc ani K1 z Japonska v originál znění. Hehehe, vysmátý smajlíky. A neprožít zápas naší legendy by byl hřích a to se omlouvám, obzvláště když jsem byl na zápase na stejném místě 20 let zpět a moc lidí u nás není, kteří mají 130 profi zápasů. Ale díky za názor a ať se daří. Tak v první řadě bych chtěl říct, že v Japonsku, v první řadě v tom Tajsku je úplně jiná kultura toho, že prostě tam je zvykem něco jiného, než je tady zvykem ve střední Evropě. A kdyby si prostě někdo sednul na O2 TV a komentoval derby Sparta Slavie stylem, jako komentují komentátoři ve Španělsku fotbal, tak ho vyhoděj. Prostě jako ne, že ne, anebo minimálně by prostě to četl všude tu kritiku. Takže porovnávat tady ty věci mi nepřijde na místě. A jako schazovat to na to, že my nemáme přehled o tom, co se děje v Tajsku a v Japonsku, mi nepřijde. Já si myslím, že zrovna Radim je teda člověk, který má kajničku nakoukanou, takže tam tenhle ten koment jakoby out, sedí asi to, že to nepasovalo k tomu, co to bylo za akci. Myslím si, že Lucerna 30. léta tematicky a Rajadamnern Stadium jsou jako dost daleko od sebe, aby to bylo podobné. Na druhou stranu chápu, že prostě užijící zápas, mít tu možnost komentovat zápas Tomáše Hrona je prostě pecka, to o tom žádná. Nicméně těch komentů na jeho hlavu tam bylo vícero, takže ten názor nebyl jenom zdaleka jenom náš. No. Já jsem si to pouštěl, abych měl představu, protože jsem ten turnaj neviděl původně, už je záznam na O2 a to asi to hlavní jste řekli, jako bylo tam hrozně znát, komu fandí. A to si myslím, jako, že jako primárně špatně, jako, že prostě komentuješ zápas dvou lidí a ten druhý jako ze strany jeho byl úplně jak přehlížený a slyšeli jsme o každém úderu jako Vaška a každý úder byl glorifikovaný, což v pořádku, jako od Vaška to byl výborný výkon, všechno, ale jako komentuješ tam zápas dvou lidí a ten druhý tam, jako, jestli tam o něm řekne něco, tak spíš jako negativně, že už dostává a prohrává, je to jasný a bylo to takový jako, nevím, jako nedůstojný úplně, že jako jednostranně komentovaný, hele, já chápu, že si Vákův kamarád, fanoušek, cokoliv, chápu, že jako byl pohlcený atmosférou a všechno, ale bylo to takový jako hodně, jako to tahalo za uši, říkám, no, že možná bych si to užil jako ten zápas víc bez komentáře než to, ale já obecně teda jako nemám rád český komentář, takže to je jako další věc, že zase jako mně se je těžký zavděčit, protože to, a zase nedostanu, když si čteš pak jako komentáře, třeba co se UFC, tak taky se jako řeší, že ten biast prostě, jakože že v zápase Adesanya a Blachovič se komentoval každý úder Adesani a Blachovič se úplně přehlížel, takže to je prostě jako nějakým způsobem tomu sklouzneš, ale třeba si tohle vyhodnotí a příště to bude jiný, je to na něm. Doporučil bych kouknout pod Siváku v zápas na YouTube na komentáře a tam je veřejný mínění vidět. No. Jinak ta Lucerna celá, komplet, ten gala večer je na YouTube O2. Yes. Zdarma. Jakub Kovařík nám přeje hezký novej rok a děkuji za naší práci. Děkuji. Taky děkujeme. A já přečtu třeba ještě jeden, dva. Spíš dva. Milan Lidmila se ptá, jestli ten Pirát nebude náhodou s Ondrou v Survivoru. Survivor je to? Pavle, máme nějaký nový informace? Nový? Pirát prý žádnou nabídku nedostal, o ničem neví. Mm-hmm. Tak uvidíme. Ne, hele, moje informace jsou, že tam je, samozřejmě to nemůže on potvrdit. Otázka je, jestli to bude měnit. Teď on byl na dovolený, což jako nahrávalo nějakým spekulacím, lidi už mi samozřejmě posílali, jak odlítá a tohleto. Ale má komentovat 20. Fabrik, který vlastně taky můžeme probrat, to mi nedošlo, vidíš. A já si myslím, co mám za informace, tak se jako odlítají účastníci na konci ledna, protože Ondra odlítá po Newcastle 327, tak odlítá, který ale samozřejmě není úplně, že jo, asi s tou partou, ten jede trošku solo. Ale myslím si, že hele, jako do 14 dnů prostě budeme vědět, jestli je Pirát opravdu Survivoru nebo není. Je to nějaká jako spekulace, kterou mám podloženou nějakýma informacema i z víc zdrojů, ale říkám, není to prostě 100% a 100% to bude za nějakých 14 dní a tam si řekneme ano nebo ne. Nicméně, kdyby tam byl, tak jako za mě zajímavá postava, která se tam jako podle mě docela hodí jako nějakou osobností a má šanci případně se jako dostat do povědomí dalších lidí. A závěrečná otázka na pana Radima od Dominika Suchánka. Ahoj, chci se zeptat Radima, jelikož, ne, jakož velkého fanouška pána Prstenů, co říká na Prsteny moci. Za mě to moc poveden není. Tak pán Prstenů je jenom jeden, respektive tři. Honzo? Prejo, no. A
Ale ne, jako prsteny moci nejsou špatný, ale furt jako to není ten originál, no, tak. Já jsem dělal asi dva díly, jeden a nechytlo mě to. No. Já jsem to jako dokoukal, tu první sérii, a jako koukatelný to určitě je, ale pokud čekáš, že budeš koukat jako na druhýho Pána prstenů, tak, no, je, to, jasný, tak no. Je to něco jiného. No. Já když jsme u seriálu v mém doporučení na Reachera, na, myslím, že to na Primu, takovej jakoby detektivní, hraje tam vysoce naturální hlavní postava, bývalej voják, vyšetřovatel, a je takovej jako, že trhná se mě velký hodně tvarohují, a tak je to akorát jako násilný a zároveň tam je jaký jako krimi vyšetřujou a to. Dobrý. Já okay. Podle mě byl Jack Reacher, podle mě jakoby to je ta samá postava, což byl ten film, jestli nevím, jestli to byl s Cruisem, tak tohle je jakoby seriál na stejným jakoby základu, takže to... Já mám taky pro tebe seriál. Pověz. Aaron Hernandez, myslím. Dobre, a proč se na to nepodíváš, ty vole? Já už jsem se prostě tak jako, ty vole, obrnil, že... Už máš takovou averzi na to, nechci vidět. Chyba, ale... No, už jsme u seriálu, já jsem rozkoukal čtvrtou sérii For All Mankind, což... Už jsme o tom možná mluvili, to... První dvě série jsou super, pak už je to takový jako slabší, no, jako vždycky bývá, ale je to o tom, že začíná to tím, že první přistání na měsíci nebyly Američani, ale Rusové, a od toho se odvíjí ta fikce, to, jak by se vyvíjel svět, jo. Že sovětský svět vydržel díl, vlastně pokračovala studená válka, je to jasně, jako okay. Ty první dvě série, si myslím, že jsou fakt docela jako pěkný, alternativní historie nějaká. Ti už jsou na Marzu, už tam jako jedou hodně vztahy, už to takový to, jo, ale ten začátek byl jako dobrý. Stejně nebyl nikdo na měsíci, že jo, takže to je jedno. Navíc. A země je placatá. No, ale... No, proč na té obloze to slunce a měsíc stejně velký, když mají být různě daleko? Já jsem říkal, jako myslím, že takhle svítí měsíc, jo, každý den. A teď třeba nebyl vidět, říkala Týna, že jo, tak prostě dělají údržbu. To je prostě, jako my si to nevšímáme, jo, ale... Jasně. Dobrá. Jak probíhá údržba na měsíci? No, Fredřísku, ještě tam umyju ten světlo, to světlo velký. A ty reflektory... A je teda měsíc velký jako slunce, nebo slunce jako měsíc, nebo? Právě těžko říct, no. Nebo je měsíc slunce. Stejně žijeme simulaci, to je úplně jedno tohle sto. No dobro, půjdeme teda na proběhlý akce a uděláme malou pauzu. Tak můžeš to říct teď? Kamera častěji jde, než nejde, nebo jak to bylo obráceně. Z kameru je to nějaký začarovaný, nicméně udělal jsem update nějakého firmwareu. Mám otočený podcast, který měl 2 hodiny 45 a je tam celý, takže věřme tomu, že jsme zpátky v našich kolejích a bude to ready. No. To vlastně má zbraněma? Právě, to si fakt to... Jo, prostě jako, on je sportovní střelec, takže... ale vyjadřoval jsme samozřejmě i k tomu, co se stalo a k těm zákonům. A překvapilo mě, říká, hele, my máme jako jedny z nejlepších zákonů jako na světě, podle mě. Jakože tu evidenci máme poměrně detailní, dobře postavenou a jako... Jo, ale si myslím, jako, že to zase jako ten, co se stalo, není úplně důvod jako tohleto nějak měnit, že ten systém je nějak nastavený, že spíš jde o nějakých dalších věcech. No. No. A tak to si poslechnete no, v průběhu tohoto týdne na Hero a v pátek na YouTube. Říkal jsi jméno hosta? Michal Vavrečka, neříkal jsem, děkuju. A jelikož já o One Championship moc nevím, tak bych to teď přeskočil, protože bych vařil z vody a můžeme jít rovnou na tu UFC akci, která byla. OK. No, ještě před turnajem se řešilo drama ohledně utkání Manela Capé proti Mateusi Nikolau, že dva přemožitele Davida Dvořáka. Fandil jsem Nikolauovi a byl jsem docela zamrzlý, že zrovna tady to utkání neproběhlo, protože to mohlo hodně ukázat, co bude dál ve flyweight, a zároveň mohl konečně Capé padnout, protože ten má hodně prořízlou hubu. No a tentokrát se ukázal jako velký neprofesionál. A převážil o kolik liber? 3,5, takže nějakých 1,5 kila, no. Což jako na naše poměry tady jsme zvyklí jako na jiné věci, ale v zahraničí tohle je prostě jako 3,5 libry už je hodně. Většinou vydáme třeba půl libry, libra a už to se řeší a tohle to bylo hodně, no. Capé toho má víc za poslední dobu, ne, vždycky to třeba bylo úplně na něm to řešený zápasy, ale není to úplně dobrá vizitka těch černých políček, tady vidím už no. Z dálky hele, po, tak u Honzy hodně. Druhý meč nal. No. Jo, no, hele, tak jeho UFC debut se odkládal, měl jít s Montorinem a s Pantožou, obojí zrušen, pak šel s Pantožou a prohrál, pak šel tady se zmíněným Nikolauem, ze kterým měl mít odvetu a prohrál, pak dvě výhry, pak další dvě zrušení zápasu, pak teda výhra nad Dvořákem, pak tři zrušení zápasu, jedna výhra nad člověkem, který zaskakoval místo Kajkary France a teď zrušení zápasu, takže
Častěji nenastoupí, než nastoupí. Trošku jak naše kamera. A nevím, jak to tam bylo s tím jako vyjednáváním, že první info bylo, že 25% odevzdá a ten zápas bude, ale Nikolau asi se pak rozhodl, jako, že to nebere. Nebo nevím, na poslední chvíli ten jeho tým řekl, že do toho nejdou, a já si myslím, že udělali správně, protože vždycky je to výhoda pro toho, co nenaváží. Hlavně jako máš to nejnižší váhu, která je v té mužské kategorii. A tam je to jako znát to je hodně procent hmotnosti celkový. No, takže zápasů se na tomhletom turnaji rušil docela dost. Ten jako nejzajímavější jsme teď probrali, pak tady měla být Jana Santos, že dřív Kunickája versus Norma Dumont, Parsons versus Hafez, Parsons nakonec bojoval, Gabriel Santos versus Westlyn Wilson, Caitlin Vieira, Macy Chieson, to mohl být pěkný zápas, a Denis Bondar, Felipe Bunes, se taky zrušilo. Takže tam víc zápasů bylo, než nebylo. A hned jak začínaly ty prelims, tak nám všem ukázalo, proč nám chybělo UFC. Protože hned první tři zápasy končily docela rychle. První teda byl ve druhém kole, další dva v prvním. A v prvním utkání Joshua Venn, který mu je teprve 22 let a vylepšil svůj rekord na 10-1, tak ve druhém kole ukončil na ground and pound Felipe Bunese. Tam to dost rozjel v tom druhém kole, měl hrozně moc úderů, jsem koukal i na statistiku, měl snad 69 signifikantních úderů. Tyve, toho bychom mohli sponzorovat, ne? Nebo jako mediální partneři, když se jmenuje Joshua Venn. To by se měl. Dodávkář. To určitě bude stát. By měl sponzorovat nás. Že o něm mluvíme. No a potom Nikolas Mota. Proti... A ty jako se trefil hřebíček na hlavičku, jestli nás někdo z zápasníků poslouchá, kdybyste nás na triku jako naší podporu, tak dejte vědět, budeme moc rádi. Valoušek. Třeba. Zoula to má, ne, na triku? Zoula to má. Jsem koukal minule. No a teda pak šel Nikolas Mota proti Tomu Nolanovi. Mota v minulém roce dostal hrozně přísnou vypínačku loktem a teď se to tak obrátilo. Už po minutě a třech vteřinách porazil toho Nolena, který byl neporažený, měl 6-0, ale hned v tom zápase bylo vidět, kdo má důraznější ty údery a kdo fakt jde po ukončení, takže Nolen se ani nerozkoukal a už měl první porážku. A pak šel ten šílený Jean Silva proti Westlynu Wilsonovi a to je ten, jak štěkal, že jo? Víte? Jak si nasadil pak ty brejle? Ten byl přísný. Tam překladateli. A on měl asi 4minutový nástup, že fakt šel pomalečku, nikam nespěchal. Koukal přísně a šel. Byla to jeho premiéra? Jo, a potom jako nekompromisně, no. Vyhrál ten zápas hodně pěkně. Nestřídal pásma, mířil to jenom na hlavu. Může být. A já myslím, že v tomhle zápase byl takový moment, kdy tam jako naběhnul do toho soupeře a hrozně zvláštně ho hodil. Já jsem teda už jel z posledního, že to bylo ten večer a natočil jsem si to a doteď jsem nepochopil, o co tam úplně šlo. Mělo to vypadá trošku jak tajboxerský podmeč, co mu tam provedl. Počkat, hele, asi spíš pro homoláka. Ten blíž k nám, on přepadne, počkej, jsem to domoc, on přepadne do zadní. A nechá tam tu nohu, od kterého podrazí. Tak to mi přišlo hodně stylový, že jako... Jeden z malých takedownů, který já jsem schopný províst. Jo, takhle. To neříkej, jo. Ty máš ještě nějaké další plány? Jo, bude s tebou vydělat videa z wrestlingu a takhle, všichni se budou bát a ty pak snížíš rezervák. Třeba na to kouká tvůj potenciální soupeř. Potenciální, ne? Tak já si myslel, že jsme řekli, že MMA to nebude, takže to je asi jedno. A Radim už ví, kdy to bude, kdo to bude, už i podepsal smlouvu, už i ví, kolik dostane procent hlavně. Ale underground rules starý. Nikdy neříkej nikdy, co to bude, hele, jo. Okay. Nikdy neví, co to bude. Ano, pane. Domluv mu Bartáka na baletu do. Jo. Jedno laxní půlhodinový kolo. Jedno laxní. No, takže Jean Silva vyhrál po 4 minutách prvního kola a pak šel na řadu Farid Basharat proti Tayloru Lapilusovi, což byl hodně pěkný zápas za mě. Zase takový dagestánský výkon, měl tam hodně takedownů Farid. Jo, ale jsou fakt hrozně disciplinovaný oba dva, tyba, že se do ničeho nehrnou. Těch finishů jako není ve finále tolik, ale oba dva jsou neporažený ještě. Tady Farid teď má 12-0 po tady tom výkonu a musí se nechat, že leckdo by to v prvním kole být na místě Lapilu se už zabalil, anebo by prostě se nesnažil do každý obrany dávat 100%, ale Lapilu se furt snažil zvedat, furt se otáčet zpátky, aby nebyl zády. A jako dělal, co mohl. To se mi líbilo s obou stran.
Hezký zápas, no. No a ve finále teda dvě kola šly určitě, ty první za Faridem a ve třetím se ještě pokusil to utáhnout, ale Lapil zase skvělá obrana a myslím si, že se skončili na nohou, ale líbí se mi, jak oni prostě dokážou i kopat hrozně rychle. Vlastně jeho celá strategie je jít do wrestlingu, ale tak strašně mu tam rozkope přední nohu, tak tam dokáže švihat ty high kicky, question mark kicky, krásně boxujou, nikdy nezastaví na místě. Jako když jsme jeli na nějaký ten oktagon, kdy tam debitoval jeden z nich, nebo možná oba dva šli na jednom turnaji, ale to spíš ne, asi Javíc zápasu, tak jsem tam Salina, co to je za týpky, jsou dvojčat a on, ty vole, to jsou nejtechničtější fightři, co jsem kdy viděl. Říkám si, jo, tak to si zapřeháněl mladej, vole. A ono ne. Fakt jako ukazují i na té nejvyšší úrovni, že to jde prostě s tím stavem. A nedávno přestoupili pod Aliho a Abdelazíze. Tak to je ten krok, proto jsou dobrý. Vzhledem k tomu původu se to nabízí, no. A to jsem myslel, že Farid je jako trošku kvalitou níž z těch dvou, ale ukazuje, že jsou jak vejce vejci. No jsou. I v obličeji hlavně. Uvík, kdo zápasí, no. Si nezápasí jenom jeden z nich. Sbírá to. Tak přišel ten Markus McGee. Ale ještě poslední věc, jeden z tady Farid je Bantam a Javít je podle mě Pérová. Je to tak? A někdo nám minule psal, tyhle, že by se mohli střetnout ve váze. To by určitě chtěli, no. Jo, to je ve váze, ok. A já jsem na to koukal a oni mají snad fakt oba ty zápasy ve stejný váze. A teď, když jsem koukal na pozápasovou fotku, tak vlastně Javít je o hlavu vyšší než Farid. Najedenej, no. On jí. Jsem to radě nezná už. No a potom šel ten šílený Markus McGee proti Gastonu Bolaňosovi. Tam jsem čekal, že Bolaňos jako v tom postoji bude mít chvílema navrh, protože když byl v Bellatoru, tak tam vystřihnul tu šílenou otočku, jestli si to pamatuješ. Gaston Topuria. No, vypadá dost, no. No, že tam měl jako tak dlouho omílený loket z otočky, že už ho s tím mám navždycky spojenýho. To je jak udělal tu otočku a chytnul potom to škrcení. Ne, myslím si, že spíš dal otočku, zlomil soupeři čelist a bylo po všem. No tak měl ještě jednu, která se mu jako nepovedla a hned tam jako naskočil do škrcení. Aha, tak to nevím, co. No, nicméně fasoval teda v tejtom zápase, nebylo to vůbec vyrovnaný. A McGee, který nevím... Jo, počkej, ty se zbavil o Bolaňosu, já jsem se bavil o McGee. Aha. Jsme si nerozuměli. Pozor. To se nestalo. Tak to jsme rozklíčovali, ale brzo. Hlavně na to přišel on, ty vole, hned tak. Mm-hmm. No, McGee ho tam sypal od začátku do konce, byl v opačném postoji a i když Bolaňos jako měl ten disciplinovaný postoj, ve kterým prostě se snažil přebírat, kontrovat, i šikovnej thai boxer, tak úplně tam, já nevím, jak to říct jinak, než fasoval. Prostě dostal hrozně moc a ve druhém kole už to nemohl ustát. Dostal tam vlastně ještě jednu otočku. Tam už málem přišlo to ukončení dřív, a ten rozhodčí tam jenom přiběh a ještě to nechal. Ještě se tak jako zmátořil, ale... Určitě, kdyby se nic nestalo, když víme, co se dělo o 20 vteřin později, protože on jako, fakt už to vypadalo, že spadne, rozhodčí tam chtěl jít, jenže on se ještě udržel, šel do strany, tam koupil otočku, ještě dostal granát a v tu chvíli to zastavil v postoji ten rozhodčí, že už jako nebylo co řešit. Takže McGee, který teď má snad 3-0 v UFC, všechno finishe. Přesně tak to je. A jinak Sherdog má chybu, že napsali jeho ukončení ve třetím kole a ono to bylo ve druhém kole. Mm-hmm. Okay. A já jsem podle toho dělal fantazii, takže... A já takhle, proto já si říkám, jako, že to máš nasledovaný. Mm-hmm. A potom utkání Parsons versus Semmelsberger, který jsem neviděl, vyhrál Parsons na body. Taky ne. Dagestánec Parsons předved snad měl z 11 pokusů o takedown, jich proměnil 7. Ok. Já jsem se připojil až na hlavní kartu. Mm-hmm. Tak pověz o Valdu Cortezi a Kostovi proti Andrii Arlovskýmu. Hele, divil jsem se na to, jak relativně byl třeba Andrej jako skleněný, zase jako zlý slovo, ale už přece jenom jako když chytil, tak byl v problémech a Valdo ho tam teda sypal po těch třech kolech, vždycky tam rozdělal nějakou jako takovou sérii, ale Arlovský dobře se vždycky zabalil, upravil ten svůj styl podobně jako třeba Overeem, který taky už věděl, že prostě nemůže chytit, tak je takový jako defenzivnější, více balí a všechno.
A byť jako prohrál relativně jasně na body, si myslím, že prostě, já myslím, že jestli mezi nimi byl snad 18 let rozdíl, čekaj, kolik je a Kostovi. Hlavně Adlovskýho rekord už je 34-23. No a je v profesionálním MMA od roku 2000. Takže 24 let je v profesionálním. Tak 12 let, 44 Adlovským. Já jsem viděl nějakou grafiku, kde bylo, že je v UFC od roku 2000. A nebo ještě nějaký problém. Už se koukám, no. Hele, Vyacheslav Dacik, debit 99. No, no tak dokonce, takže 27 let, teda 25 let. A titul vyhrál v roce 2005. To je šílený, furt tam je, teda furt jako předvádí nějaký jako konkurenceschopný výkon, že jo. Až se divím, jako Valdo to měl relativně... Kolik mu je 42 nebo 44? 44 a tomu 32, takže jako není tam zase takový, ale 44 furt. No, furt jako 12 let. V těžký váze držíš na té úrovni, furt si schopný jít jako s těma mladšíma, držet krok, průběžně vyhrávat u Millera, to ještě zvrazníme ještě mnohem víc. Jako právě, že jako opravdu tam jako fasoval hodně, Valdo se tam do něj pouštěl, ale Andrej držel. Vydržel až do konce, jako ta prohra byla relativně jasná na ty body, ale vlastně jako respekt plus, protože prostě tam vůbec si a měříš se s těma lidma. Mohl by být teď Valdo, Cortés a Costa soupeřem Martina Budaje? Asi mohl, když ho najdou. Božen, ano, koho? Martina. Valdo? Veris Valdi. Nevyzýval ho už předtím. No právě, dostal toho Šamila Gazie. No, tak třeba se to... Jo, Martine, odveta. Best I can do. No, přesně. Jinak Šamil jde teď s Jarzínem Rosenstrukem. A jinak Martin Buda je aktuálně v Abu Dhabi s Matoušem Arpášem na závodech. OK. V tom, v Jitsu. No, loví kartičky v Abu Dhabi. Taky. No, Arlovský... Jako Martina tohoto jako hodně chytlo. No. Já se ptám přesně na tu statistiku, nebyli to na Junkie, kolikátý UFC zápas to byl. Tak já jenom řeknu, že když jsem začal sledovat fighty, tak zrovna Arlovský měl krásnou šňůru, 4 porážek na finish v řadě a šel s Miočičem, tam dostal za 54 vteřin, pak šel s Alistárem, tam dostal crane kick a dobito. Pak s Joshem Barnettem dostal rear naked choke a s Francisem Ngannou dostal za minutu 32, to dostal zvedák, kdy mu úplně odletěla hlava. A teď mi přijde prostě fascinující, že po 8 dalších letech se drží v UFC, sice prohrává jako třeba s lidma mimo to v desítku, ale to není ostuda vyloženě, ne? A on měl před rokem a půl šňůru, ne? 4 nebo 5 zápasů. No. 41 zápasů v UFC, no. Miller 43. Kdo z vás to má? No, Miller, jeho 43, on tam má vlastně 42 jako normálně zápasů a jeden no contest. Jo, takhle, jo, to je možný. Když mluvím o Arlovským, tak to říkám, najdi si na YouTube UFC All Access, Andrej Arlovský, kdysi dávno, to už je že právě takovýhle All Access videa s těma zápasníkama a tohle to je jedno z těch jako podle mě nejlepších. Veris Rachel, she's missed it, I have to go running. Prostě epický. Že dřív měl ty dlouhý vlasy a to, takový dobrý mystický bojovník. No, takže hele, byť prohrál, tak prostě musíš smeknout, že tam pořád s těma klukama je a ještě tam asi bude nějakou dobu a neuvěřitelný, když zápasí po 99, to je... Možná bych mu přál i místo na 300. No, víš, když jste takový prostě zas takovýhle, když no, nenašel bys jich tolik takových veteránů, kterým bys to dal, ale... Jim Miller, no, a on, že no, jako jo, tam no. Nenajdeš asi ale víc. Ale poprosí, jako Miller, já si myslím, že ten Miller dopadne, že to prostě k tomu se dostanem, ale Arlovský... Tak ten už prostě jako na UFC 200 říkal 300 zase. Ne, 300 zase. Pak řekne to 400. On byl Jim Miller i na legendární UFC 205. Jo. Je to tak. To ti nepovím. Na Conorovi, jo. No podle mě ta karta byla jako hodně teda našlapaná. Počkej, já už to hledám. Jo? Podle mě tam byl, nebo tam měl být. Já se tam pamatuju, že Conora z toho turné a podle mě tam byl ten Woodley s tím, ne? Usínačka. Joana, ale jo. Porazil tam Tiago Alves. No jo, ona tam byla taky s tou... To byla jako hodně šílená karta, jako celkově. T-Wood s Wonderboyem. Romero, že jo, jak tam no, dal, jak tam dal to naskočený koleno Weidmanovi. Potom, co si nechal tu 3-minutovou pauzu v rohu, tam něco řešili. Who the fuck is that guy, šel s Frankie Medgarem? No.
to bylo fakt, jako 205 byla hodně dobrá. No, a my se vrátíme tady k Fight Night, kde můj oblíbený Phil Hoss dostal třeba s tou vypínačkou. Můj taky oblíbenec, jo, Phil Hoss. Sázíš proti němu, viď? Ne, sázím na to, že v tom utkání vždycky padne KO. Tak tady. Jo, takhle. Nějaký. No, tentokrát Bruno Ferreira, který v té finálové sekvenci trefil na skočený koleno, ještě prostřížený. Vylo jsi něco? Ne, ne, pojď. Co stalo? Pojdej. Co stalo? Vyhodil si tabák. No tak Bruno Ferreira byl v opačném postoji a udělal naskočený koleno stylem, že napřed vyhodil tu zadní nohu, ho se trošku sehnul a on ho kopnul tou přední, ale ještě zůstal stát, tak rozjel další kombo. Ale trefil ho dobře. Trefil ho dost dobře, no. A právě ten Phil má často zápasy, kdy se mu daří a pak tam dostane jednu a ukáže se, že je prostě skleněnější než soupeř, no. Pak ho tam zatlouk jak hřebík, ty vole, na té zemi, to už bylo přísný, no. Jako fakt to vypadá už. Je to homie toho Dylona Denise. Hayes. Možná zapřemýšlet, s kým se baví a s kým ne. Měl by přemýšlet o novém kamarádovi. Tím, jaký život vedeš a s jakým lidem no, se stýká. No, přesně, právě. Jinak by si vyhrával v tom UFCčku, ale... No, takže teď má krásnou šňůru 3 proher na vypínačky. Jedna, a zase jedna drsnější než druhá. Zase nešel s žádnýma párátkama teď. Ne, jasně, to ono. A on třeba když šel s Chrisem Curtisem, tak tam vedl prostě každou výměnu, ze všeho měl víc a pak dostal jeden úder a čus. To mě teď rozsekal ten plagát, jak jsem posílal ten Chris Curtis, Belal Muhammad. Ty králo. Se 14 let. No. Muhammad, to knírečka. No. Ještě tu hlavu šišatou. A nečekaně vyhrál na body. No takže tady... Ferreira krásný finish a potom utkání Bautista versus Simon, kde, jak jsme říkali s Radimem, byla docela za nás. To bylo nečekaný, jak to dopadlo, protože Ricky Simon, když ukončil toho Velšana, toho Jacka Shorea, neporaženýho, tak jsem si myslel, že teď předvede velký věci, měl 5 výher v řadě, jenže pak ho porazil Song Kedong v hlavním zápase Fight Night a tentokrát i Bautista. Nečekal jsem to i z toho důvodu, že jsem se koukal jako na predikce různých zahraničních webů a tam snad neměl nikdo jako nic jiného než prostě Simona na vítězství. Bohužel. A jako Bautista překvapuje. To je takový člověk, který nemá úplně velkou fanouškovskou základnu, ale předvádí dobrý výkony. Si pamatuju, že před pár rokama ho seknul Cody Sandhagen, ale od té doby má jenom prostě jedinou porážku a většinu vítězství. Má hodně submisí a minule, že jo, proti němu bral ten Damon Blackshear, ten týden notice a tam taky Bautista vyhrál. A kdo z nás si pamatuje ten zápas? Prostě jako nevýrazný fighter, který ale vyhrává utkání za utkáním a možná se začne probojovávat vysoko teď. Yes. Protože vítězství nad Rickym Simonem už není jen tak. Hlavní předzápas? Jim Miller versus Gabriel Benitez. Objevil se nám po dlouhé době v UFC Cain Velasquez v rohu Benitéze. Ty krávo, bych ho nepoznal skoro. Jako, transformace na tyto Ortize, ale totální. No. Totální, já ti to ukážu. Já jsem už je venku. Ty, no. No, on ho tady už je upravená verze. Teda. A to je s tím zeleným tím. Ano. On je zatím venku, protože samozřejmě pustili jakoby na kauci. Na kauci. Vyšetřuje se to, teď by mělo být asi nějaký soud na blízký době. A já si jako myslím, že se to jako neobejde, bohužel asi bez nějakého jako... Ono ze začátku jako bylo... Takhle vypadá doopravdy. Šílenost. No. Bylo z největší pravděpodobností, že dostane 20 let a víc. Jo. A... Teď konc už to jako, že by se to možná dalo uhrát i na podmínku. Jo, fakt myslíš, jo? Říkali, právník. No jako vidíme. Tam je prostě blbý to jako, že prostě on vlastně ani jako nezasáhl ani toho týpka, po kterém šel nějaký to jeho tátu. No on nevlastního prostě tátu toho, a ohrozil, protože no, v tom autě jeli jakoby 3 lidi, jeho máma, jeho nevlastní táta a ten jakoby ten
znásilňoval. No, ten no. Hříšník nemá nevěnával prostě. No. Ten, co vošával malí děti ve školce, no, to, a toho nezasáhl a zasáhl toho jeho otce. No, kdyby se ho možná chytil někde jako bokem, samozřejmě bys to měl opletačky, ale třeba ne. Tak ještě střílel na dálnici, z jedoucího auta. V provozu, to se jako nepovedlo, i když jako ty motivy prostě asi jako relativně chápem, že ho měl asi jako rudou před očima, ale takže jsem zvědav, no, kolik, jestli vlastně, to vyšlo podmínka. A vlastně nevím, jestli se do toho počítá vlastně to, co strávil v té vazbě. Jo, měl by. No, tak vlastně rok byl ve vězení a potom po roce ho pustili, takže nějaký, kdyby dostal 3 roky, tak 2 roky, tak no. A ať dostane co nejmíň, no, tak, nebo to je zase jako těžký. Ne, tak je, jako, ale samozřejmě udělal jako chybu, ale říkám jako ten motiv. A který otec prostě asi no, jako v té samé situaci. Tam to, no. Jako no, ale když zjistíš, že ve školce syn jako tý správcový tyhle ti ošmatává tyhle tvýho tyhle tříletýho kluka tyhle, tak to je a nejenom jeho, že jo, no, těch dětí tam bylo tyhle víc, takže to je špatný, jo. No ale a teď, nebo teď, to už je 3 měsíce nebo 4 možná, kdy jsem přepisoval tu výpověď toho malého kluka, toho jako juniora Velázqueze a to je jasno. No, tak můžeme jít k zápasu? Já teda ještě, když to nakous, tak zase byli jsme u těch filmů Sound of Freedom, nevím, jestli to viděli. Tim Kennedy to hrozně doporučoval v Americe. Jo, neviděl jsem to, vím, co myslíš, o těch únosech. No. Jo, ty silný, viď, asi. Ale myslím si, že jako unesu dost, ale mi kapaly slzy na začátku filmu. Jako, když jsem to vzpomenu, to je to jako přísný. Ale no. Na tohle téma, ale je to jako zase jinak Hon s Matsem Mikkelsenem, jako severský. A je to o tom, že ten týpek je obviněný z toho a vlastně jako se mapuje, jakoby jak se k němu zachová to okolí a všechno. Taky jako taky silný film, že se na to podíváš, asi takovej toho plnej, takže když tak jako doporučuju. To je jako nějaký depresivní večer si udělejte. No, právě, no, že musíš na to mít trošku náladu, protože to jako, jestli se chcete zabít, zůstane, tak se tak si pusťte tady ty filmy. To je spíš jako, že to taky jako, že ten náhled. A saďte si podle Radimova tiketu. Náhled na ty lidi. Za všechny úspory. Že prostě vidíš, jak se ty lidi chovají na základě jako některých věcí, které nemusí být podložený a takovýhle a jako hezky se ten film s tím hraje, jako co víš a nevíš a takže to těžko doporučuju, no nějaký takový zimní večer ještě jich bude hodně možná, takže můžete dát. No, tak pojďme k tomu zápasu, který já jsem teda odbočil, tak jsem vás. Yes. Jim Miller, tak no. Rozkopal soupeři nohy pěkně a A bylo to vyrovnaný až vlastně do té submise, no. Že celý zápas si nevěděl, jako komu by to mohli dát, kdyby to skončilo na body a nakonec to vzal Jim Miller pevně do svých rukou, opravdu jako pevně do svých rukou a ukončil to na neckrank. Čeli vzal do svých rukou. Je to frajer. S tím, že jako ten Benitez tam pěkně snažil rozhoupat, roztočit, aby nějak jako udělal ten pohyb a dokázal se zvednout, jenže Miller na tady to zná odpovědi, no. Takže už mu byl v zádech a už mu drtil čelist. A Daniel Cormier si to neodpustil a řekl, že podle něj Jim Miller nemá úspěchy, díky kterým by se mohl zapsat do Hall of Fame UFC. Tak já vám přečtu úspěchy Jima Millera. Ze všech fighterů v UFC má nejvíc fightů, je jich 40, druhý je Clay Guida, který má o 11 míň. Má jich 43. 43? Tak ty vole, tak moje statistiky. Tak doufám, že vítězství má teda 23, jak tady mám napsáno. To má, myslím, no. Finishu 16. Jo, ještě Cowboy má o 6 vítězství míň. Finishu má 16, Oliveira o 2 míň. Pokusu o submise 45, Joe Luzan 29 za ním, fight time 6,5. To jsem někam psal, to myslím, že sedí. Jo. Tam takže vlastně tam, před ním je jenom někdo, kdo tam je RDA, ten má 8,5, což je úplně, a pak je tam Holloway, který má 7,5. A pak je tam ještě Edgar, který už jako do té nepromluví. On je na pátém místě, podle mě, Miller. A no, je před ním je jeden, koho může přeskočit, a pak jsou tam jako odskočený právě ty první tři, myslím. Nebo první dva určitě. Tak může pokračovat, já to najdu, já jsem to Fight Matrix. Já jsem to psal do článku včera. Mě teď vyskočilo, že po skončení téhle akce měl Miller a Arlovský dohromady 84 UFC zápasů a celý zbytek karty 78. Dohromady. Ale už to tady mám, ten fight time. Tak já to řeknu tuto pětku. Dos Anjos má 8,26, Frankie Edgar 7,57, Max Holloway 7,26, Clay Guida 6,59 a ještě Damien Maia 6,49 a Jim Miller 6,46. No takže dva teďkonc může přeskočit a tam ty asi to už je jako nevrát. To, no. Tam ještě
samozřejmě Dos Anjos ještě taky bude zápas, Svět Holovej taky, ale asi jako Dos Anjos jen tak někdo nedržené 8,5 hodiny v UFC no, klasi. On měl hrozně moc těch hlavních zápasů, no, jasně, který, no, který udělal to na body. No. To je už jiná, jiná osmička ve faše. A já měl špatnou statistiku, nějakou zmanipulovanou. On si koukal do jiného hrníčku. No, no. Takže submisí má Oliveira o 4 víc a Miller je druhej a u finishu je zrovna tak Oliveira první a má o 2 víc než Miller. Každopádně mi to zní jako docela legendární kariéra Millerova. Určitě. Akord teďkonc má 5-1 z posledních 6 zápasů. Já myslím, myslím, že jo, no. Takže pro UFC 300 se jako ideálně hodí s nějakým jakože už lepším soupeřem. No. Nevím, kdo to viděl jako jsem hned poster proti Tonymu. Jo, nevím, kdo to navrhoval, ale někdo navrhoval Feldera, nevím, jestli to vzniklo jako komentátoru nebo něco, ale myslím, že sám Miller říkal, že bych chtěl radši Browna hrákovýho. Ale to on, že by musel přibrat, no. protože Brown je veltr. Tak nevím, ale samozřejmě, hele, jako Dana už vlastně potvrzoval už pětním zápasem, že na třícovce bude, tak teď se asi bude jednat jako s kým. Škoda, že ten Lajos net, jako, nebo škoda, má už zápas, takže třeba to, ale tak ten zápas může dopadnout do budoucna, když už se jednou řešil, tak třeba by to klaplo, když Lajos vyhraje. Ale uvidíme, no, takže myslím, že pro Millera na něco najdou a že to je každopádně jako Hall of Fame materiál, už jenom s těma rekordama, prostě nejvíc jako UFC výher a nejvíc UFC zápasů, co jako víc potřebuješ pro to, abys tam jako byl. Samozřejmě nedělá trash talk a tak dále, ale jako je to legenda, plus teď jsem ještě jsem to nespracoval, viděl jsem článek, kde mluví o tom, že ho kouslo klíště a měl, myslím, že to byla limská borelioza nebo něco, a že má snad, teď nevím ty roky, ale že 2 roky má jako vymazaný úplně jako, jako vzpomínky. Hmm. Že ono ti to nějak způsobí, no, že jo, na hlavu a něco. A říkal, že má nějaký období, kdy se baví s manželkou a že jako vůbec neví. A že ho to vlastně jako furt nějakým způsobem omezuje, že ono to je takový, jako ono se to jako vyléčí, ale nějaký jako následky tam jsou. Takže musel změnit i ten trénink, že prostě když ráno vstane a ví, že to jako není ono, tak prostě jde dělat jiné věci a třeba nevím, jede jenom techniky nebo něco, že se musel naučit pracovat i s tím tělem trošku jinak, no, že prostě ví, že nemůže to pelama přes koleno, což jako chápu i v tom věku, že prostě nemůžeš prostě zřít furt, ale že prostě když víš, že má dobrý den, tak do toho šlápne, když horší, tak prostě buď jde nějakou techniku, nebo se učí nějaký nový věci nebo něco a vědně to funguje, když jako furt si v UFC a vlastně furt vyhráváš. Jako, že to a není měl vůbec dvouletou pauzu fightovou v té době? To asi musel mít, ne? To já nevím, jestli já jsem si na ty roky, já to pak budu zpracovat, tak to se můžu podívat, jestli jako v té době měl pauzu, nebo jestli s tím zápasil, nevím vůbec. Když mám zápasy, protože to úplně nějakou dobu nevíš, tak s tím nějak operuješ, asi prostě co se dá dělat. A spíš jako se to nějak projevilo, jenom jako, že ono to tam psal, ale nechci teď jako úplně to specifiku přesně nepamatuji, jenom jsem to líst očima, zatím mám to uložený, takže sednu na to, no, že takový zajímavý téma taky. Já jsem zkusil spočítat svůj fight time, když jste začali mluvit. Hodně přibližně, na nějakých 10 hodin v plnou kontaktu tam mám. Co chci, vole, vidíš, lepší než Dos Anjos. No. Vyzvi ho. No, 80% je v chráničí, takže to je trošku jiný příběh. A kolik máš v MMA? Tam moc ne, no. Na druhou stranu s Bartlíkem to bylo 3x5, takže tam máme 15. Vole, tak to máš tak 20 minut. Nabraných 15 a v těch zbylých zápasech tak 5, no. Tak chceš si přidat 25 na ten titulák nějaký, jak bude, tak to. Já navrhoval 30 minut. Jako jestli chceš teď hnát, tak uděláme valetu do turnaj prostě. Jo. 16 lidí. Já mám kteří, že jsem zkusil začít trénovat před minulý týden, když jsem jako teda toho odjel trošku víc. V neděli jsem měl poslední schyby a už to jako táhlo ten loket, tak si říkám, ale ty vole, nebuď měkej, že jo, no a teď už týden stojím. Přesně, nebuď měkej, to dáš. No, už týden stojím a nenatáhnu ruku, takže. Takže tak, no. To překonáme všechno. Budeš džebovat a kopat, vole. Dneska ještě jdu nějakou akupunkturu, nikdy jsem na tom nebyl, ale tak uvidíme, no. Jo, to pomáhá. Prejo, no. Tak snad. Ale kdyby bylo nejhůř, tak prostě domluvíme sezení s Kubou Tichotou, ten ti vysvětlí, jak fajtit bez jedné ruky. To je rozum. Jo, a půjdeš do toho, my neřekneme, která ruka to je samozřejmě do zápasu. No, a nebo půjdu taekwondo, budeme jenom kopat. Máme žádný, co vymyslí. Jo. A myslím, stále že, přijímám myslím, vaše že nabídky. Tě přesype radím, vole, aby to bylo v pohodě, že? Já si tím kufříkem, tady mám protože vitamíny a prostě to budeš brát a neptej se na nic. Ne, jak budu doktora 2 ráno, 2 večer, tady to máš. Já jsem zásadně proti dopingu. U sebe, ale u svěřenců? Já žádnýho svěřence oficiálně nemám. Šráminence. Dobrý, pak to proberem. No, tak můžeme jít na utkání Volker Ankalaev 2. Já myslím, že dobrý.
Jo, jo, super. Co bylo dál? Ne, jako překvapil mě určitě Ankalaev, že se nepokusil ani o jeden takedown. Že jsem čekal, jako, že půjde víc jako na jistotu. A... Já jsem úplně nepochopil, jestli, že on teď vzkazoval Pereirovi, že má pro něj dohodu stejnou, jak uzavřel s Volkerem, že nepůjde na zem. Tak já nevím, jestli se s Volkerem bavili, nebo jestli to je takový, jako, že po tom zápase říká, že nechtěl jít na zem, ale evidentně jako nebylo to primární plán. A to samý slibuje Pereirovi. To samý Pereirovi slíbil Plachovič. No jasně, to je jasný, jako všichni, že jo, tam bylo by vlastně jako hloupý jít jenom s ním postoj, ale že Ankalaev říkal, že chcel vyslat nějaký jasný signál, že Volkera ukončí v postoji a to se mu podařilo. Hodně se mu to dobře podařilo. V čemž mu jako Johnny trošku pomohl tím, jak tam jako zbláznil, ale to je jeho styl, asi to jako nejde změnit, prostě je takovej a... Nejlepší zase, jak kolovalo těsně před tím zápasem, že jo, ten jeho legendární zápas, kdy během 20 nebo 30 vteřin dostane ty tři vypíráky, jak se vždycky jako nahazuje. Kaprobraní, no. to je úplně šílený zápas. Jako to, hlavně prostě... ten rozhodčí, jak to mohl nechat do takového... Ale on se vždycky probere, že by, se vrátí, tě, že by ale... si nevšiml, že byl... No ale ten poslední, jo, že ne, jak tam, jak, jak tam leží jo. A potom z ničeho nic vstane. Ale on je celkově taky jako to žirafí mládě, že on taky prostě rozevlád, je ten takhle, tím slem vyhrává, že on nikdy neví, co udělá, prostě on ti tam naskočí koleno, otočku, když s tím Ankalaevem v tom prvním zápase dostal ten spodek, jak se snížil, že to, a najednou tam střihne koleno, že jo. Takže... Nejlepší zápas je s tím Spenem, jak dostal třeba tři vypínačky a pak vyhrál. No, jako šílený, ale Ankalaev prostě s takový jako svědomitý soustředěný výkon, nenechal se těmhle jako kudrlinkama zaskočit a pak mu tam poslal jednu, že jo. Za ušáka. Volker zas padal klasicky, že do toho pletiva, tam přišla ta jedna a jako byť podle mě nebyl jako Volker úplně vyplej, cokoliv, tak jako ukončení naprosto jasný, tam by přišla další salva a bylo by to zbytečný, takže tady si myslím, že... No to ukončil spíš Ankalaev, než rozhodčí. No jako on se rozhodl nepokračovat, no, protože věděl, že ale to mohl vyřídit ještě. Bylo to jasný, jakože to. Ankalaev teda zase krom prostě, myslím, že si musí každý večer říkat, protože s tím Craigem mohl vydržet tu sekundu a měl být jako dokonalý skóre, ale vlastně stejně všichni víme, jak ta prohra vznikla, ani do toho jako nebere asi úplně. No, furt tam ta prohra je. Jako je, já vím, ale všichni víme, jak to bylo. Nebo... Islam má taky prohru, je to úplně jedno. No jasně, teď má 10 výhr v řadě, 12 zápasů bez prohry, protože tam je ta remíza, že jo, s Jankem a no contest s Johnnym. Jako nepříjemný hajzl a... Mluvilo se hned, vlastně Glover hned psal jako Ankalaevovi, že gratuluje ke KO a že se brzo vidějí, takže se začalo mluvit o tom, že by jako zápas Pereira Ankalaev asi jako mohl dopadnout, ale dneska Pereira posílal jasný vzkaz, takový to video z toho zápasu s Gloverem, jak tam stojí Hill, jak vyhrál a on tam kolem něj jde a píše, že je potřeba se soustředit na ty priority a že Jamahal je jeho priorita, ale... Kolem toho je otazník, protože jako podle mě Hill ještě není ani v tréninku, natož jako v nějakém zápasovém. Já jsem ho neviděl jako vůbec, jako že se odmlčel teď konc nějak. Byl na tom turnaji jako v první řadě, vím, že viděl jsem video, jako že se díval, ale neviděl jsem nějaký tréninkový. No, ale právě tohle z toho, jestli už jako má tu nohu dobrou nebo ne, že jo, a proto Dana hovořil o tom, že bude velký návrat, že jo, na té třístovce a... Já nevím, jo. Brock. To já nevím, jako kdo by se tam mohl vrátit, no, to jestli jako schovávají na poslední chvíli Jones, Miocic, jo. Ne, jo, Jones byl teďko na operaci lokte, ten. No, to je vlastně, to je pravda, takže. A Hill prostě jako není v zápase, ten teď, to by musel být jako extra tajný, že teďko už jako trénuje a najednou vyskočí, což si zase úplně nemyslím, jako že uděláš. Hlavně to ani jako... není ten tahák, který jako no, by... No právě, věc, že no. Jako z toho chtějí udělat možná jako ten tahák tím, že jako nevíš vůbec, no. A za mě tam dává jako fakt ten jako největší smysl asi a jako i pro fanoušky jako tahák ten Aspinall s Pereirou, no, kdyby to bylo. Aby se na to nezlobil, je to takový zápas jako dělaný přesně jako na takovýhle turnaj, ale a zase, ne? Že by Pereira řekl Ankalaevovi ne, protože se soustředím na priority a šel by ještě s někým třetím, takový zvláštní. No. Tak je pro něj priorita třetí titul, že jo. Ale jako Pereira říkal, psal v tom... A počty. Psal v tom vzkazu, jestli to dobře přeložilo, což si myslím, že jsem dělal někde anglicky snad, že prostě chce Hilla a pak, že bude mít jako nejkratší dvě obhajoby za sebou. Já jsem teda úplně nedohledal, protože jsem ráno neměl úplně čas, jako kdo nejrychleji obhajoval titul, dvakrát po sobě. Nejsem si jistý, ještě se na to musím podívat, jako kdo byl nějak úplně nejrychleji, ale že chcem prostě jako zápasit rychle, takže jestli chce Hilla, ale Hill je prostě podle mě jako třeba květen, červen zápas, nevím, dřív třeba ne. Nevím. A přitom Pereira jenom řekl, Čama. A oni, jo. Takže...
Takže uvidíme, já si myslím, že Hill samozřejmě, když takhle jako Pereira poslal jasně, jako ukázal na Hilla, tak si myslím, že Hill bude reagovat, protože ten rád reaguje, tak nám třeba řekne teď jako v blízké době, jak to vůbec vlastně je a jaký je nějaký horizont jeho návratu. A od toho se to bude odvíjet, protože zase v dubnu je Jirka s Rakičem, když hraje Jirka, tak je zase v tom titulovém obrázku i Jirka. A pak jako nevím, Pereira se bude zapasit každý měsíc s někým, nebo nevím jak to. Jinak on Galájev přeskočil teď koncírku na Fight Matrixu. OK. Otázka, ale tak Jirka bude mít fight. A zítra uvidíme v žebříčku, jak to bude. Nevím, jak Galájev si byl čtyřka, nebo koliká to byl? Trojka. Jirka dvojka, Blachovič je tam jednička. Fakt jo. Nebo to je na tom Fight Matrixu. To jo, ale... Počká, Blachovič prohrál s Pereirou a pak nenastoupil s Rakičem? Nebo co má poslední zápas? No jasně. Tak to je jednička, jak svině teda. No na Fight Matrixu podle těch bodů, že jo, dlouhodobých. Ale je to Pereira šampion, Hill, Procházka, Ankalaev, Blachovič, Rakič. Okay. Takže je šance, že Ankalaev teď by mohl přeskočit Jirku tou výhrou. No to přeskočí asi, no, v tom UFC. Jako dávalo by to smysl s tím, že Jirka si to pak může vzít zpátky, když típne Rakiče. Což je ještě a ještě jsem chtěl říct teda, že včera na našem Hero jsem nejednou, ale dvakrát přidával analýzu zápasu Volkr Ankalaev. Poprvé jsem ji udělal, bylo to třeba 16 minut, tak to přidám, podívám se za půl hoďky na komentáře a jeden tam. Tak to je zatím nejlepší analýza, jak si říkám, ty vole, dobrý. No. A druhej, nejde zvuk. Akorát, že vůbec nešel zvuk celou dobu. Tak ne, že bych to reuploadnul, ale bylo to uložen bez zvuku, tak jsem to šel znova zareagovat. A teď to tam visí, no. Takže krom toho, že hned první low kick v prvních 10 vteřinách si čekli holeň na holeň, tak jsem tam rozebral, jak Ankalaev se dokázal přizpůsobit těm věcem, jak už tam jako docela dobře ve Volkrovi četl a jako pěkně vypnul pak, takže je to tam, no. O důvod víc, proč se podívat na naše Hero Hero. Přesně. Ankalaev je fakt nepříjemný. A hlavně kvůli analýze. Kvůli typu ne. Že ten postoj jako má dobrý, ale... Já jsem chtěl říct typu, neřekl jsem analýze. Takže... Za mě takový jako velká hrozo pro všechny, no, protože tam většina toho vrcholu jsou postojáři, že jo. Pereira, Hill, Jirka, všichni jsou primárně jako postoj a on má dobrý postoj a ještě tam prostě ta dagestánská škola, jako, která... Mě by zajímalo, jestli vůbec jako UFC bude řešit ten background vlastně tady těch zápasníků, co se týče vlastně toho Kadyrova. Což je zvláštní, že třeba on jako nemá problém cestovat do USA a ostatní se mluví, že mají a je to takový, já nevím, jak se to posuzuje tohleto, protože on je taky jako z blízkého jako chráněnec, bych řekl, nebo jak to nazvat. No nazvat. Tak on trénuje fachmatu, že jo, takže... Ale víš, to samý jako Chamzat, který ještě jako má samozřejmě k němu blíž, ale o něm se mluví, že už prostě bude mít problém se dostat do USA a Ankalaev úplně vlastně se vůbec to neřešilo, prostě v pohodě nastoupil. Tak ne, vůbec jako v tomhle to nevyznám, co na to má vliv, nemá, protože samozřejmě na Kadyrova jsou už stažený ty sankce, které se pak stahují i nějaký ty blízký lidi kolem něj, tak nevím, ale jak UFC asi má prostě svoje způsoby taky nějakým asi způsobem. Způsobem. Tak on teď Ankalaev ale dlouhou dobu trénoval v Extreme Couture, že jo? Jestli se tam nějak jako přesunul teď, jestli mu řekli, hele, bu. Tam je ještě otázka, že ty víza můžeš mít, a nevím, jak jsou třeba dlouho platný, že ještě furt může mít platný a třeba Chema už platný nemá a musel by žádat o nový, nevím, to už jsou taky nějaký další věci kolem toho, že to může rozhodovat. Třeba nám někdo můžete napsat, jestli máte zkušenosti s vízama do USA a co se kontroluje. A s Kadyrovem ještě radši ne. Jsi poslal svěřence do Bratislavy na kemp, jo? Sorry. Jsi poslal svěřence do Bratislavy na kemp? Jo, z Olivera zdal do Ofy. Ty krávo. Proč zrovna tam? Nebo jako je to dobrý, ale co k tomu vedlo? Nějakým se s Iliou potkal v Tajsku párkrát, takže se nějakou jako sedli a hrozně si chválili lidi, kteří tam teď údajně jsou, nějaký právě lidi z východu, takže na to se těší. Aha, jsem koukal, že tam i s Islamem jeli, tak jsem zvědav na formu, protože... No. Neděli jsme měli mít ráno trénink, než odjedou a ráno mi volá, ale mě nejede auto, tak já se modlím, že přijede máma a odveze mě do Prahy, abych mohl odjet vůbec do té Bratislavy. Klasický zoulik. Vylehával v posteli, že jo? Jaká mě seru. Tak asi můžeme rovnou o tom turnaji, ne? Nakladně, kde se byl potvrzený, když jsme to otevřeli. Tak počkej, já ještě řeknu, tvůj oblíbený box. Jo, tak jo, já, box tam dáme. To nesmí zapomenout, Beterbiev, nebo jak se jmenuje. Artur Beterbiev. Byl jsem blízko. Nebo jak se jmenuje. Artur Asilbekovič Beterbiev. Tak, tak. Který... Je velký zloun. No je velký zloun, no. Teď zápasil s Callumem Smithem a ve hře byly tituly WBC, IBF, WBO v light heavyweight.
A Callum Smith do tohoto zápasu měl jedinou porážku s nějakým Kanelem a Alvarezem. Na body. Aha, takže to působilo, že by to mohlo být na papíře aspoň vyrovnaný, ale Beterbiev teď jako, ne poslední roky, ale on už třeba 10 let, o něm ta širší veřejnost v boxu ví. Třeba Pavel. No a tak jakože boxerský fanoušky teď budeme řešit. No, říkám Pavel. No a prostě vypínal soupeř za soupeřem. Nikdy nevyhrál na body v profi, tečel do zápasu. 20-0, 20 knockoutů. Strašný, tyma. No, takže teď si připsal ten 20. A už v prvních 10 vteřinách prostě tam byla kombinace, že Callum Smith si začal asi říkat, proč jsem tady to bral. Sypal ho od začátku, ale střídal pásma. Ale bylo vidět, že nedává granáty nutně, že prostě jenom trefuje, v každý ráně má, jak by řekl, homolák kopyto, ale netlačí to na sílu, že on ho snad ukončil až v 7. kole, ale z celých 7 kol ho rubal od začátku do konce a počkal si na ten vhodný moment. No. A já teď nevím úplně, jak to tam je s těma, oni tomu říkají mandatory obhajoby, že prostě ti už ve smlouvě napíšou, s kým musíš obhajovat do tady té doby, jinak ti seberou titul. Tak já nevím, jak to tam teď bude, ale myslím si, že by nebyl úplně ze stolu zápas s Bivolem. Frank Warren akorát příští týden bude zahajovat jednání o tomhletom zápase v Saudské Arábii. A to je nádhera. Pro změnu. To je paráda, protože tady máš úplnýho power punchera, prostě člověka, který v každém momentě chce dát granát a rozhodnout to ideálně jedním úderem proti Bivolovi, který je non-stop pohyb. A Bivol drží IBF. Ty jo, IBF-ko podle mě jsem četl, tak nebo to bude IBO. Asi jo, no. Asi jo, ale. Asi jo. Tak to je to jediné, co tam tak nějak zbývá, ještě Ring Magazine a nevím to, kdo to má v té váze. Každopádně, tady to je hodně dobrý zápas, bude to, nechci říkat ruská škola proti něčemu jinému, protože oba dva jsou z východu, ale každý má úplně jiný styl, no. Plus jsem koukal, Lomačenko má nějaký zápas, ne? Teďkon v jednání. Abych tady přispěl k něčemu. Já se podívám. Podle mě Full Violence jsem to viděl. Lomačenko s někým. A probírali jsme vůbec Francisa s Joshuou tady nebo neprobírali? Myslím, že jsme o tom mluvili. Jo. My jsme minule nechtěli nechat úplně krátký YouTubeový, tak jsme říkali ty oznámení, ale... Je to možný. Nevím, jestli tohle. Tak to když tak řekni, to se nestratí. No, tak Francis Ganu má potvrzený zápas s Joshuou, že řešilo se s kým Francis půjde a nakonec teda Joshua, který zápasil nedávno, v prosinci to bylo asi, nebo na konci roku, těch nějak těsně, no, vlastně, to, jak tam byl ten Wilder taky na tom turnaji, protože to jsem tak nějak registroval očkem. Tam vlastně se mohla potvrdit bitva Joshua Wilder a Wilder neuspěl a... A Joshua díky tomu si věřil do zápasu a vyhrál přece, to jsme ty. To jsme řešili. Takže potvrzeno je to zase Saudská Arábie, březen, myslím, že už nějak začátek, nějaký 8. nebo tak nějak, takže relativně zakrátko. S tím, že pokud to je pravda, myslím, že to by byl jako relevantní zdroj, tak by měl mít Francis za to $20 milionů a Joshua snad 50 nebo 40-50 plus ještě asi nějaký podíly z pay-per-view, takže já si myslím, že jako Francis si musí jako mnout ruce, protože to jeho rozhodnutí se ukázalo jako až geniální, bych řekl. Takhle, furt je tam jako více stran, že jo, protože Francis, už když vlastně přišel do Francie, tak chtěl hlavně boxovat, že jo. Fernand López ho donutil, aby vlastně dělal MMA, což on vlastně jako nikdy moc nechtěl, že jo. Chtěl by právě ten boxer a vlastně si jako už si tímhletím nezavřel úplně tu kariéru v tom MMA, že jo. Jako... Myslím, že úplně klidně si ji zavřel a je to vlastně možná dobře, protože si dělal takovýhle prachy v boxu, vlastně si plní sen, tak je to super. A tím, že šel MMA, tak se dostal do toho boxu takhle vysoko, takhle rychle. Jo, to já chápu, ale jenom jako ten odkaz v tom MMA, jako jestli si otázka, tím jako jestli mu na tom záleží. Hele, UFC se snaží vymazat úplně z kronik. Hele, tak za ty prachy ti jako na tom nemusí vůbec záležet, jako, jo, ale záleží na hodnotách. Svý dokázal, byl šampion, všichni víme, že tam ty kvality měl, jestli teď bude v PFL za 10 míčů s někým, nevím, no, jako že když půjde teď z PFL, tak tam nemáš, no, jasně, jako relevantního soupeře. Jako pro ten odkaz v tom MMA to vlastně jako nebude, vlastně nebo tu peněženku to bude důležitý, jinak si myslím, že tam je to jako jednoznačná situace, krom jestli by se rovnou s tím Defreesem nebo něco, tam by to mohlo být kompetitivní, ale jak si myslím, že to je jako relativně asi jako jasná záležitost. A jestli se realizuje ve světě boxu, tak podle mě hrozně rozhodně ten zápas, protože samozřejmě s Furym, že ho překvapil, všichni prostě jsou z toho nadšený a teď je otázka, kdyby ho jako Joshua smazal, tak je to takový, jako že ten hype jako spadne, že jo, hodně, Francise. Kdyby předal vyrovnaný výkon, tak furt to bude pokračovat, kdyby vyhrál, tak to úplně samozřejmě, že jo, ale že zase se mluví o tom, ale Fury ho překvapil, mohla to být náhoda, blablabla, takže všichni se na to budou koukat, jestli jako Joshua taky zaskočí, nezaskočí.
jestli ho trefí, netrefí. Takže myslím, že teď ten zápas bude klíčový a přesně se možná rozhodne, když by se mu zadařilo, tak ten box je pro ně jasná volba. I kdyby neměl zápas s těmhle jako velkýma jménama, kdyby jako třeba spadl v nějakou úroveň níž, tak jako kdyby sbíral míče za to, že budeš jako boxovat na takovýhle úrovni v Saudské Arábii. Evidentně tam ty peníze jsou a sypou se tam prostě jako ani ne lopatama, ale kamionama, tak. Jinak pro Saudskou Arábii byl potvrzený turnej vlastně šampionů, PFL versus Bellator šampioni, taky někdy na březen, okay. Nebo možná už únor, teďkon přesně nevím, ale je to potvrzený. Tam do toho šlapou teďkon v poslední době jako neuvěřitelně. No. Teď má úspěch vlastně. Jestli to bude dobře nebo špatně, no, to, že vlastně jako tím rozmazlíš hrozně moc. No, jako jasně, to. No, ale jako zase vydojí to, dokud to jde, zase ty šejkové můžou za chvíli si říct, že zajímá jiný sport nebo něco a budou to spát. No oni to spou, oni to spou do každého sportu teďkonc, jako tam je jako obrovský nárůst všeho a třeba teďkonc ve fotbale, tak to, co nakoupili minulý rok, tak těm už se tam jako těm fotbalistům nelíbí a opouštějí to, takže jako nemyslím si, že Saudská Arábie, byť je to tam jako za velký peníze, tak že to bude mít jako dlouhý otrvání. No. Sezonu bych tam dal, když tak bych tam odkopal něco. No, tak proto tam oni tam chodí na tu sezónu. Že? Takže, a po sezóně se tak hlavně tam je úplně jiná ta kultura. Jako žít tam, to je asi jako pro ty fotbalisty nebo pro kohokoliv, kdo se tam jako přestěhuje, tak to bude asi hardcore. Tak bereš to asi jako tam nemůžeš zaskočit do Belmonda, viď? No. Po zápase. Že si tam prostě vyděláš a když případně dál, no. No a nicméně, hele, Francis, říkám, jako když jsem ještě, jako z jakých poměrů vyšel, že nám přehazoval písek někdy ve 14, 13 nějakým dole a teď ne to bere 20 míčů plus sponsoring, plus nějaký podíly z pay-per-view, který třeba nebyl tak velký, protože s tím firmem to taky nebyl žádný zázrak, ale jako furt to jsou jako rakety, které by v UFC nevydělal možná jako za celou kariéru, to co má teď za ty dva zápasy, takže klobouk dolů před ním, no, je to chytrý kamerunec. Neuměl prostě kliku, ale budíš mu přát. Jo, nehle, jako. Jako tenhle ten jeho rozhodnutí se mohl jako hrozně zestrašit. Ne, určitě, jako. Nějakou dobu to vypadalo, že vlastně provaří všecko, že? Šel do toho risku a vypadalo se mu. To mohl, jako, takhle, jako mohl skončit špatně v úzovkách, mohl být, nevím, Vanevsí za taky hezký peníze, ale tohle ten, prostě ten move byl úplně, mu to vyšlo jako dokonale, no. Plus ten výkon s tím Furym, který ho pozved a jde mu karta teďko, no, tak uvidíme, jak dlouho. A tak on neměl jako zase, musíme říct, že neměl špatný nabídky na výběr, akorát se rozhodovalo o kolik, že jo. Ale že tohle to je jakoby jako ta nejlepší z těch nejlepších variant, který mohly dopadnout, že v boxu bere desítky milionů. No tak v NFC bylo debilní, že jo, že mu nechtěli jako umožnit ten box, že jo, ani vlastně ho nechtěli jako člena té správní rady a tohle z tomu nabídlo jenom to PFL. Což se možná nedivíme, když víme, v jakém stavu třeba v NFC je, jak pronikají informace, možná nechtějí nikoho dalšího ve vedení, který by věděl, jak to ve skutečnosti je. A to tak je těžký, ono to samý jako bude i v tom PFL za chvíli, že jo. Tak tam ty peníze tečou jako ve velkém, že jo, tam je to jiný. A ve obojích, a v obojí mají ty peníze jako právě od těch Saudů, že jo, takže to spíš bude hrozně záležet, jestli třeba to PFL jako se teď schytne, začne to generovat nějaký jako potřebný zisk, aby to bylo stabilní, byť si třeba myslím, že pokud tam budeš mít jako tolik zápasníků a vlastně takhle drahý, tak to nezaplatíš ani za 5 let. Neprodáváš lístky a to jde jako... Ten model není úplně nastavený. Tak oni jako prodávají lísky, ale oni mají ty haly, že jo, mají hotelový většinou arény, že jo, takže to není žádný jako kapacita 20 tisíc nebo tohle. Z toho netrhneš, ne? Bude to zajímavý, uvidíme, klasicky. Ale zase přechází, že jo, budou mít placený ty eventy, pay-per-view, takže uvidíme, jak se jim bude dařit tady na tom, byť si myslím, že jako za do budoucna nějaký 2-3 roky to určitě jako zpátky neudělají. Pokud vlastně Francis bude opravdu zápasit s někým, kdo dostane jako milion nejmíň, že jo, za ten zápas. Kolik by udělal pay-per-view Francis Ngannou versus Jake Paul? Já bych si to koupil. Já bych hledal stream, hele. Měl bych šikovný ruce, možná tak, ale podělal bych se na to určitě, nekoupil bych si to určitě, ale to ještě když jsme u boxu, nevím, jestli někdo viděl Fabiana, já jsem viděl jenom výsledek, že neviděl. To nevyšlo, jenom, tak, jenom info, no, že... Fabiana Bityči zápasila proti tý, jak to je, Ruprecht, nějaká Němka. Týna Ruprecht. A tam prohrála na body, takže vlastně první porážka v kariéře. Doteď měla snad 20 výher a 2 remízy. Měla WBC titul. Yep.
Tak tím máme box pořešený. Box, ale já se jo, ten zápas, o který, ten zápas, o kterém mluvil Pavel, tak to je Lomachenko versus Kambosos, že se vypsalo. Ještě jsem chtěl něco říct teď k tomu, a teď jsem to zapomněl. Boxu. Koukejte na box. Jo, ne, jak jsme zvolili o Francisovi a o Jonesovi, tak můžu říct, že pak na to zapomenu, že v rámci toho, jak je ten antimonopolní soud nebo případ, nebo jak to, jak to nazvat, tak se odhalují takové jako interní věci, prostě UFC muselo dát podklady, třeba víme díky tomu výplaty, třeba Conora reálný a Diaze jako ze starých let, a teď se zveřejnila nějaká jako SMS nebo komunikace mezi Danou a Fertitou, nevím, jestli Lorenzem nebo tím druhým, ale prostě jedním z tím zvedení z nějakého roku 2014, vlastně, že po zápase Jones Gustafsson UFC chtěl odvetu, protože ten zápas, že jo, byl legendární, bylo to vyrovnaný, prostě Gustafsson tam Jones dostal na hranu a do dneška se taky mluví o tom, kdo měl vyhrát a neměl a tak dále. Tak chtěli odvetu, ale Jonesovi tuším končila smlouva v tu dobu a chtěl Cormiera už v té době a jenom vylezla taková komunikace, jak prostě Dana píše Fertitovi, jak to teda s tím Jonesem je, jestli jako furt seklej, nebo jestli se omoudřil nebo něco, a Fertita mu nějak odpovídá, že jako to furt stojí, ale že se nějak posouvají a že mu to do financí dal nějaký ultimátum a Dana tam jako píše něco jako nasrat na toho zmetka nebo něco. Už nám stál hodně peněz, no, něco, nebo chce furt více. A že mu musíme jasně ukázat, jako, že ho nepotřebujeme, jinak nás dnes nám bude vyjebávat znova a znova, tak je to takový jako zajímavý. Ale hele, to prostě, věřím tomu, že ty komunikace probírají ještě mnohem hůř než, než tohleto, ale jaký zajímavý to vidět. No, samozřejmě to je jako starý kontext a Jones taky měl svý jako v té době, ale taky jsem si vzpomněl vlastně, jak vlastně, když Francis porazil Cyrila, tak jak Dana naznačoval, jako, že Jones by teda měl jít spíš do střední váhy než do těžký, ale ve chvíli, kdy Francis nechtěl prodloužit, tak najednou Francis se bál Jonese a jak to jako Dana hezky mění, vždycky takový to kam vítr, kam pláš, co se hodí říct, no. tak se řekne. Ale tak to je práce promotéra, takže dělá to dobře. Tak to bylo jenom mimo. Chceš si dát reklamní pauzu a kousne do kyselého jablíčka? To jsem chtěl, máš pravdu. To bylo hodně potichu. Bylo to potichu, tak dáme ještě jednou. A už stačí. Reklamní pauza. Děkujeme všem, kteří nás podporujete na tom Hero. Odkaz je pod videem pod podcasty, kdybyste nevěděli, jak na to. Funguje to tak, že se přihlásíte, můžete to zrušit. Každý měsíc se vám strávají peníze pravidelně, pokud se přihlásíte. A že to lidi ruší. Tak. Co? No, jsme tam trošku míň, jako, no, ale mě to nezachrání, takže jenom malý výpadek. Já se bojím, aby po těch třech měsících, když se splní ta meta, tak jenom, už nepotřebujeme 500, tak čus. No, ne, to si myslím, to že ne. To se drží hezky, já jsem toho rád. Jest, takže to je Hero, na kterém najdete navíc Honzovi zápasové analýzy a Radimovi epický typy na sázky. Ještě přidám, že tenhle, vyhlásili jsme minulý týden giveaway a tenhle týden tam bude nová giveaway od našeho partnera kratom.cz, tak tam bude giveaway o 3 hodnotné balíčky. Takže sledujte Hero Hero. A já budu mít asi tak za týden, za dva giveaway instruktážky jedný, ale vždycky se tak udělá nová, tak počkám. Nová soutěž, tak počkám, až to bude nějaký volnější, ať to nezapadne. Jo, další samozřejmě Monstry, díky kucí za přísun kofeinu, pro Radima je přísun cukru, ale zbytek pijeme bez cukru, protože jsme si řekli, že radši umřeme na selhání ledvin než na cukrovku. Tak my hlavně přijímáme věci i z jídla, že jo? Bez cukru, je pravda, že my na rozdíl od Radima jíme, takže my nepotřebujeme tolik cukru. Nejím a schodil jsem 20 kilo. To je divný. No, ta prána není tolik kalorická, to je jasný, no. A nutriční specialisti ho nenávidí. Jsem na sebe pyšný. fptshop.cz, káva čepice, byl jsem udělat novou objednávku čepic, takže bude zase naplněný sklad brzy a bude jedna limitka, ale to si nechám ještě jako překvápko. S Radimovou fotkou. Tady to je limitka, ty nosím jenom já, ne? Ne. Viděl jsem už i na někam se podcast. Jsou dobrý. A spolupráce goldnutrition.cz, promokód HOMLÁK10 na doplňky stravy, který tam najdete. Vedle toho zjedejte magnézium, akorát mi přišel e-mail od kluků, kejcháte, smrkáte, potřebujete imunitu. B-side. Takže mrkněte na B-side, se kterým jako reálně mám dobrý zkušenosti, minimálně to magnésko je fakt jako dobrá věc na to, abyste se dali dokupy rychlejš. Když spíte trošku méně, tak o to víc. To je pravda, no. Spánkový doping. Tak. Fantasy Liga jede, běží. To je promo.
Zahraj. Já nevím, tady když už to stejně všichni jako naši ty od toho posluchači znají. Je výborná. Furt věřím tomu, že máme nějaký nový posluchače, tak snažím ty věci připomínat. Já tomu nevěřím, to je ohledně fantazy. Protože tam máme snad 491 účastníků. Stálejch. No snad jako 3 nebo 4 měsíce, jakože, že se to nepohnulo. Nezajímá vás mobilní telefon? Hlavní cena. No, vidíš to. A to je potřeba připomenout. Takhle to musíš. A ty chápu, ty že během měsíce, to je tisícovka od Pitbullu, že jo, na nákup. No, vyjde. Hlavní cena iPhone 15 Pro. Ne, hlavní cena je Samsung Galaxy a... Ještě lepší, výborně. A něco, nevím, kolik to je. A nejvyšší číslo, co může být. Jo, je to určitě jako topka. Koukal jsem nálezu a je tam za 10,5. No, tak telefon za 10 dobrý zase. A pak vlastně druhá až pátá cena jsou tam věci od Ego Combat. Bezvá. Tak já mám tu reklamní pauzu. Yes. A. Ještě jedna věc, když jsi řekl ten Ego Combat, tak já vím, že jsi to někomu někde odepisoval, ale řekni, jak se to má s tím hledáním talentu. No to je stoplý. No ale jako, jaký byl ten důvod? No, že jsme to stopli. Že, já nevím. A jako to co... stopnul, je to stoplý. No, mělo to být to, že se neozvali lidi zpátky, ne? No to taky, ale jakože celkově jsme to ještě předtím jako stopli. A já jsem psal ty e-maily jako, a nikdo na něj neodpověděl, takže... No, tak jsi to mohl říct rovnou. Tak jsou ve spamu. Tak když jsem to řekl, tak jak to bylo? No, když jsme to z tebe dostali, jak z chlupatý deky teď. Řekl jsem to, jak to bylo. Chci se hádat, vole. Bych tě nepochopil. Honzo si houpej. Tak. No, máme tam ještě nějakou proběhlou akci? Máme tam proběhlou akci, takže můžeme jenom dořešit. A to nechci ani nazývat jako kauzu, to vůbec jako to je moc silný téma. O čem ale... No, o kostlivci ve skříni, který nás doběh. S velkým odstupem. Já nevím, jestli to mám pouštět, vlastně asi by to možná bylo to. To je 5minutový úsek. Zase. Ne, já jsem myslel jenom u toho Viliho, jakože ať... Jo takhle, ať víme. Ať co lidi vědějí, o čem se bavíme. A v timestamp bude reakce na Viliho? Na tu velrybu? Asi je to reakce na Juráčka vlastně ve finále, že? Nebo já nevím, Kurt Juráček, Vili, nevím, jak to pojmenuješ. Ukaž svůj ten. Skills. Tak u toho jste tady vy, tyhle ty věci. Tě. Já s tím furt bojuju a učím se o nejlepších. Doufám, že to bude slyšet, ale asi jo. Počkej. Steven měl zápas s Monstrem a někde snad na shorties o něm řekli, že no to nechápem, jako nemohu škrtit. No jasně, blbeček, který v životě nebyl v tělocvičné. Říkám, my dva bychom neuškrtili Monstra, ani kdyby měl objem před dole. Ne, ani a oba dva, kdybychom ho škrtili najednou, kdybychom ho neuškrtili. Nějaký chytrák řekne, jak to, že ho neuškrtil Steven, tyjo, který udělal fantastický zápas. Až je to rozdíží. Někde jsem zahlídl video, že mě tam vyhlásili, že jenom mým klasický rear naked choke, ale Monstrovi nejde dát rear naked choke, jo. Tak, tohle to se zjevilo, zašlo to vlastně tím, že mi Trby píše, když jsem doma, jak Juráček vyhlásil Radima, tak si říkám, že to není možné, že Radim buď má pravdu, nebo to nějaký nedorozumění, takže že to se stát nemohlo. Ale hele, tohle beru na sebe určitě, to, na co tam Juráček naráží, byť teda taky neúctivě, blbeček, který nebyl nikdy v gymu, takže... Tady na to, hele... Počkej, nech nás začal, ty se do toho na nás dva teďko, tak ty se do toho nezapojuj. Nech mě mluvit. Nech ho domluvit a pak se k tomu přidáš, ale tohle to je za náma dvěma, tohle to zrovna. Hele, tak v první řadě, aby to nebylo nějak vyhejbavý, tak já se určitě omlouvám Stevenu Kurtovi, že prostě jsem si uletěl a teda omluva je na místě, takže se tady tímto omlouvám, protože. A to jsem i říkal teda, že podal pěkný výkon, ve kterém hezky wrestlil, dokázal hezky ten zápas převzít na svou stranu. A co jsem tím chtěl říct, tím sdělením, i když to tak asi ve finále nebylo, prostě tady řešíte, že ty záda, který tam měl, tak prostě, který měl třeba Carlos, tak tam ukazovali, že to neutáhnul, tak to je klasický držení zad se dvěma háčkama. Háčkuješ mu nohy, nemůže se protočit. Pak máš ještě možnost, že zavřeš body triangle. To tomu člověku vezmeš možnost i dejchat a úplně se protáčet. Pak máš možnost, že mu dáš jeden háček přes ruku a zachytíš ji. Tím mu zbyde jedna ruka na obranu. A pak nad tím vším ještě je, že přes tady tu zachycenou ruku zavřeš body triangle. Což je věc, kterou skoro nevídáme v MMA, občas to vídám prostě na nejvyšší úrovni grapplingu. Ale to je nejlepší kontrola, kterou si dovedu představit v brazilském jiu-jitsu v jakýkoliv formě boje na zemi. A v takový kontrole měl Steven Kurt prostě Monstra. S tím, že
pak už jsem, pak mě hrozně mrzelo, že tam nebyl ten pokus, protože jsem si říkal, tady to je prostě grapplerský šachmat, teď ho máš na lopatě, teď to můžeš zkusit, utáhnout to. A v tom momentě tam bylo to chytání okolo, který jsem nazval jako objímání, což asi taky bylo jako nepříjemný, to tam vadilo. Jo, ale prostě přišlo mi, že tam byl hrozný kontrast toho, že měl nejlepší možnou kontrolu, kterou nejsme zvyklí vídat, a nebyl tam ten pokus. Jo, a asi se, prostě jsem tam použil to, že neznáš rear naked choke, to bylo hodně vyhrocený a zbytečný, ale fakt mi to, přišlo mi to hrozně zvláštní, no, že to tak nebylo. A potom teda jsem mi chvíli to nějak řešil s tím Stevenem Kurtem, který mi říkal, že s týmem věděli, že ho neuškrtí. Takže jsem se prostě jako, přišlo mi to zvláštní, ale asi to chápu. No a prostě přijde mi, že to Juráček trošku jako vytrhnul z kontextu tady celý. Tak ono jako vytrhnout něco z kontextu tříhodinového dílu je hrozně snadný na druhou stranu. No jasně, a když je pak z toho kontroverze. No jako tím nechci obhajovat, a zrovna tady to se přidá na sociální sítě, aby se bodlo do úlu, ty vole. No. Ale pro mě to má jako několik vrstev, tohle ta věc. V první řadě... Vrstvy, Pavla, vrstvy, to je skvělý. Díval jsem se na to, má pásma. Díval jsem se na to znova a je pravda, že prostě když na to podíváš jako ten člověk, jako Steven, který prostě předvedl ten výkon, který byl jako překvapení roku, jedno z těch překvapení hlavních a výkon, a pak si poslechne tohlesto, tak je pravda, že jsme jako nezdůraznili to, jak dobrý výkon to byl, že jsme se zaciklili na tom, že ho neuškrtil, což bylo daný jako nějakýma dalšími okolnostmi, že jsme se prostě tomu divili, že jsme se na to dívali a všechno, a pak jsme se na tom chytli. A opravdu to jako bylo neúctivý, tak jak jsme jako se o tom bavili, že prostě jako ještě Honza jako nějaký level a já vlastně jako byť jsem jako nějaký způsobem trénoval, že není pravda, že jsem nikdy nebyl v gymu, ale to je bokem, ale je pravda, jako když to říkám já, tak jako pro mě je to úplně jako mimo mísu, nikdy jsem jako v zápase nebyl a všechno. Ale jako by ta myšlenka nebyla špatná, jenom jsme se jako spíš podivili, že já jsem věřil tomu, že by to jako dotáhl, že jsem si říkal, že ještě jako, že by to byla ta třešnička na tom dortu, že by to ukončil, ale já jsem taky Stevenu vypsal už, než jsme natáčeli, říkal jsem mu, že to ještě budeme řešit v díle, takže jsem se tomu taky omluvil, protože prostě jako je to na místě a mělo být zdůrazněný, že prostě ten výkon byl skvělý, což třeba Honza jako mluvil o tom, že tam bylo výborný řetězení takedownu a tak dále, ale prostě fakt je pravda, že nezaznělo, Steven podal výborný výkon a překvapilo nás tohleto, ale sekli jsme se na tom, že prostě řešíme, že ho neuškrtil a tak dále. A taky mi říkal, že mi prostě info od kluků, prostě co s Monstrem trénujou a od trenéra, že prostě ať to ani neskouší. A úplně chápu, prostě jestli je to ten důvod, že prostě měl tohle info, byl to jasný plán, což jsem taky jako zmiňoval v nějakým to pětinutým segmentu, že už to třeba měl nějaký důvod, že byl třeba zraněný nebo něco jiného. Takže nebylo to jenom, že bychom ho plísnili, ale chápu to, že prostě to, jak to bylo podaný, jak se na to mohl podívat on, takže to prostě mohlo se o to dotknout. A to je pro mě ta první hlavní úroveň, co si o tom myslí on, protože jsme se bavili o něm a jaký on z toho má dojem. To je prostě to hlavní, a přesně jak se omlouval Honza, omlouvám se i já, omlouval jsem se už jako přímo Stevenovi, že prostě nebylo to důstojně podaný, mělo být zdůrazněný, jak moc jako to byl dobrý výkon, ale stejně mi to překvapilo, že on neuškrtil. Teď už vím proč a je to hotový, tak jsme tam potřeba mohli zeptat, že jo, jako za návaznosti, to je nějaká další zkušenost. Máš nějakou další vrstvu? To si běž. Druhá vrstva, co mě potěšilo, Mile, protože byli samozřejmě ten, tomu se ještě dostanu, protože byli taky jedna z těch vrstev, byli ten klip přímo vytáh, protože já jsem, že jo, ten podcast s Matoušem a nevím, jak dlouho je to nějaká jenom část toho. Byli první umisťoval nějaký klip, který byl těsně předtím, který má taky nějaký kontext, ale ten se nás jako úplně netýkal, ale jako bylo to taky jako trošku spojený. A se to vlastně předtím, než došlo na to Shorties. Tak si říkám, jo, tak jako nechtěl to prostě jako přímo na nás mířit a tohle z toho. Ale pak se objevil přímo konkrétní klip, který míří jenom na nás, ještě s nějakým popiskem, že ne, vždycky to je jako v tom boji stejný, jako od televize nebo něco takový to. A co mě překvapilo, ta druhá vrstva, jak se nás jako lidi zastali, třeba některý. Ten klip jsem našel vlastně na Instagramu, nejvíc na mě skákal a na TikToku na mě skočil. A najednou říkám, že to byla nějaká obrovská jako podpora, ale byly tam prostě, jako, že ty lidi se ozvali, že prostě ten klip může být nějakým způsobem překroucený a že jsme to jako řešili víc, než to bylo. Já jsem se tam taky vozíval, někdo tam jako souhlasil, takže to je pro mě dobrý, protože když se toto objeví, tak spousta lidí, buď jsou takový ty lidi, kteří jako hejtujou jako konstantně, to je v pohodě, ale jakmile třeba někdo proti tobě vystoupí, tak ty lidi, kterým úplně nevoníš, tak se tím jako zaštítěj. Když třeba Novotňák, že mluvil o Radimovi, jakože lže a to se pak jako vysvětlilo všechno, tak v ten moment lidi vlezou a řeknou, ale Novotňák říká, že lžete, takže lžete. To jsou taky ty, a tohle se jako úplně nestalo, nepřišlo mi, že by prostě někdo přišel, jo, Shorties, to jsou stročky a tak dále. Takže to byla další vrstva, která mě potěšila, jako to bylo super a jsem jako za ty fanoušky rád. Třetí vrstva je ten, jako Vili, že tohle to udělal, jakože to je takový jako útok je silný slovo, to jako nechci říkat, je to prostě nějaký jako rejpnutí, protože prostě... No je to normální útok, jdeme do války, to je jasný. Je to rejpnutí. Ty jdeš s ním do války. Takže už máme zápas. Vytřihni to. Vysíláme to do boje svého vojáka. Radivám. Jestli tě můžu přerušit, tak na tady to mě zamrzelo prostě, že se to z té epizody vystřihlo, dalo se to
dalo se to prostě, ať to působí na ten Instagram, a až ty, když si vystoupil, tak si vlastně ten Willy udělal čas na to, aby si pustil, o čem to vlastně je. No, já jsem tam vlastně psal, že mi to přijde trošku jako vytržení z kontextu překroucený, protože ten segment byl o tom, že se baví vlastně s Matoušem, se baví o tom, že nemá atraktivní styl, a jestli někdy přemýšlel o tom, že ten styl změní. A vlastně Matouš říká, že ne, že pro něj jako důležitý, co mu řekne trenér, což je absolutně relevantní, jako kdyby člověk měl jako dělat to, co mu řeknou lidi na sociálních sítích, tak neděláš vlastně nic a všechno. Takže úplně to beru. A pak se dostává k tomu, že jsou rádoby novináři ty raději. Nemyslím si, jako, že jsme mi nikdy říkali o Matoušovi, že má nudný styl, nebo jsme mu radili, aby to změnil. To si jako nemyslím, ale zase hele, v těch 130 epizodách možná něco najdeš, ale nemyslím si to, že bychom jako říkali, že by měl změnit styl nebo něco takového. Ale to je jedno. Pak přichází k tomuhle z tomu, mluví o tom, že jsme jak blbečci, kteří nebyli v tělesvičně nebo něco takového, což zase hele, jako z jeho pozice je to bojovník, chápu, že se mohlo dotknout, se Stevenem se třeba baví, je to kamarád, takže chápu, že se mohlo dotknout, a to samý jako s tím Willem, že to taky jako je to bojovník, taky se mohlo dotknout, že prostě takhle mluvíme o bojovníkovi, kamarádovi, takže jako motiv, jestli tam bylo, že Willy udělal ten konkrétní klip, který vystřihne, dá si tu práci, aby tam dal ještě jako ten shot s tím Vémolou, který škrtí monstra, a jako důkaz, že monstr není ukončitelný, což je takový jako trošku manipulování s tím. A pak ještě nevím, jestli oslovil přímo Stevena toto video, nebo jestli kolovalo předtím, ale asi ho přímo oslovil. Jo, podle mě, kdyby to Steven udělal jen tak sám od sebe, tak tam řekne, kde přesně to viděl. Tady bylo někde jsem zahlíd. Jo, je to možné, nevím. Takže jako dali si s tím jako Willy s bráchama práci, aby jako ten klip udělali, což jako je udělaný hezky, stejně jako dělali jako ostatní věci, to jako jsou šikovný, ale až potom vlastně jako zjišťoval, jak to bylo, a samozřejmě my jsme mu ty náboje dali, protože jakmile si pustíš ten segment a Honza to začíná s tím, že to byl jako jeden z největších bizárů, který jsme za poslední roky viděli, tak to je prostě, to jsme si naběhli, to je prostě jako, to je špatný, a samozřejmě prostě jako tak to být nemělo, takže jako chápu, že něco takového přišlo, takovýhle popichování jako tomu patří, a říkám, jako motivy, jestli jsme bylo naštvali, že bojovník a tohle jsme mluvili, nebo jestli chtěl třeba získat nějaký čísla tím, že na Shorties ukáže jako na sociálních sítích, že jako sociálním sítím vládnem, jako nahony vzdálení jsme jako od ostatních, co se týče nějaký jako základny a všeho. Nebo jestli tam byl nějaký další motiv, vůbec nevím, ale vlastně je mi takové jako jedno, ale prostě přišlo to, my tady si děláme prdel z Němce a z Vavrdy a z dalších lidí, jako tohle to k tomu patří nějakým způsobem, a pro mě hlavní ten krt, to je úplně jako pro mě hlavní, tam jsem se omluvil, protože to bylo na místě. To, že o mě Juráček říká třeba, že jsem blbeček, jako kdyby to, že o mě Juráček říká, že jsem blbeček, byl největší problém mýho života jako za poslední měsíce, tak padnu na kolena a děkuju Bohu, že to takhle, a budu Juráčkovi posílat peníze, aby to dělal jako furt, protože jako to je úplně to nejmenší, co se mohlo jako stát. Tohle se zase dotklo nejvíc mě. To mě jako to vůbec, jako to. Tak já tím, že jsem jako moc o tom zápase nemluvil, tak ten zápas se mi jako de facto nějak jako nedotknul, že jo, ale tohle z toho, že řekne jako blbečci ze Shorties, který nikdy nebyli v tělocvičně, když o mě nic nevíš, tak o mě kurva nemluv. Ale tohle se musí jako vnímat ten kontext, tohle je dáno jinýma věcma. My jsme zase, já vím, jako, že Matoušovi se nelíbí všechno to, co děláme, a tohle to může jako z toho pramenit. Prostě já jsem třeba psal o tom, jak vyfotili Matouše někde v Itálii, nebo to bylo na fotbalovém stadionu s nějakým tím zakrývacím rozlišovákem, a byl kolem tom nějaký příběh. Takže já chápu, že jako on k nám nechová jako přízeň. A tohle může se na tom odrazit. Když o tom mluví, tak když už jako má nabito, tak si rejpne, na což má úplně právo. Ale si rejpne, ale do toho, co je pravda. O mě bude jako říkat, že jsem blbeček, který nikdy nebyl v tělocvičně. Ale byste neříkal o tobě, ale říkal to o nás. Jako. No, neřekl blbečci ze Shorty. No tak to je takový, tak to je jako, jako je pravda. Jede jeden za všechny, všichni za jednoho. Tak jo, ale zase jako v tomhle tom si ty třeba byl úplně mimo. Jako, že no, tohle téma jsme řešili, my s Honzou jsme se na tom zaciklili, a ty si jako se přidal až někdy na konci, takže jako ty si to vůbec nemusíš brát osobně. No teď já vím, jako, ale říkám, všichni jeden za všechny, všichni za jednoho. Hele, zase je pravda, že tam předtím zaznělo, že to je jako když Matouš chodí na fotbal, který mu absolutně nerozumí, a nenapadne ho nadávat na ty fotbalisty. Tak to mi přijde jako nefér přirovnání. No, mně přijde jako, že tomu trošku rozumíme. No. Že jako máme do toho lehkej vhled. Ale vždycky máme unokartu nabitou, jakože nikdo z nás tří nikdy v té kleci nebyl. Jo, nebyl pravda. V té kleci na té stage, nebo na té úrovni, na který je Juráček. Takže tohle to je naprosto... A narrativ si používal v 18 letech, ne? A to je, jako, to, že nevyzkoušel si, ale nemůžeš to, o tom mluvit. Co to je za argument? A tohle je pro mě relevantní, Prostě my jsme na fakt jako nebyli, ale nemůžeš jako popřít, a neříkám, jako, že jsme tady nějaký tohle všeználkové, ale prostě máme něco nasledovaného. Takže potom novináři fotbalový, hokejový nemůžou jako komentovat. Ale to už je to, abych to nezlobecně nesrovnával. Říkám jenom, to, že Juráček řekne, že trapný úplně, jako vůbec ještě šortý, tak tady ten narrativ. Tyhle, tohle si vůbec nemůže dotýkat. Já tam tu generalizaci úplně chápu, tak prostě jste mě někdo sere, když na tam ty. Jako, tyho, nevím, to mě, jako mě to přijde jako, nevím, že vlastně
To je to nejmenší na tom celém. To je ta nejmenší vrstva, to, že dojáče, když jsme blbečte, to je ta nejnižší vrstva. Ne, já říkám ten narrativ toho, že nevyzkoušel si to, nemůžeš o tom mluvit, nebo nemůžeš o tom... Hele, sleduju MMA od roku 2012, myslím si, že nějaký, nebo ne nějaký, tebe, myslím si, že mám jako dost znalostí. A to podle nikdo nespochybňuje, jako... No to spochybnil on, že jo? To ale to je taky, já bych to jako fakt vůbec, to je taky jako vůbec bych se tohle to nebral. A má to právo to říct jako, a teď na nás, aby jsme reagovali, co jsme zareagovali, ať si každý z toho vezme, co chce, jestli má, bude mít zablbička Juráčka a nás, nebo kohokoliv jiného, ať jako každý si co chce. A nebo si jako... jenom řekne, třeba si jenom nerozuměli kluci. No. A mě to je jakoby líto, víš, jako, že mi někdo jako takhle jako... Hele, já jsem si přečetl na sociálních sítích, že jsem buzerant, že jsem nevyrovnaný, že beru léky, že jsem simp Page Van Zandt, že jsem kabivovec, konorovec, že jsem v prdeli Kareše, Novotnýho, Marhanskýho a ježi, to je to úplně jedno. Víš, ale že to si přečteš na sociálních sítích od random lidí, ale tady prostě jako Matuše, nemyslím si, že jsme ho někdy nějak jako záměrně jako pošpinili nebo tohle. No záměrně ne, on to může tak vnímat. Nikdy jsem jako... Byť si o něm můžu myslet jako cokoliv, tak nikdy jsem to jako nedal. Už tomu zase pomáháš. Ne, asi přesně. No ne, tak... Ne, ale já ti říkám, že už jenom to, že jsem napsal třeba o tom drezu, tak jeho se to může dotknout, protože prostě to je věc, kterou on nechce, aby se o ní mluvilo, což já úplně chápu. A napsal a to jsem se o tom, objevilo. A to je jedno, ale, může, ale ví, on ví, že Shorty o tom napsali, když primárně fotbal není naše téma, ale samozřejmě se s tím pojí, že to je on. A já úplně chápu, když on si to přečet, že není rád, že se o tom píše. A pak tam můžou být nějaký negativní emoce, které tady vypluly. To je úplně to je relevantní, to je jako hele, to je na něm. Jako každý si nosí pořádku, a někdy to pak rozhodne o tom dalším chování. No. Jako já sám mám, když po nás někde mluví nebo něco, když někdo řekne, tak jako moje první reakce je vždycky takový to, vole, ten... To dítě v tobě. Ten, já jsem chtěl říct, malej kotalík ve mně, ale to dítě, a teď to nevím špatně, nechci zase rozbouřit něco jiného. To byl vtip, to jsme si vyřešili, že jako to dítě v sobě mám a pak po chvíli jsem schopný až racionálně jako s tím třeba nějak pracovat, takže já to úplně chápu jako, a mohl použít úplně jiný výraz, jako to řekne blbeček, ježiš, tak jako víš co, jako co? Prostě... Jo, no, 10. Úplně jako, říkám, pro mě ten krt, toho jsme urazili, to mě mrzí. To je to, co mě mrzí na tom. Nemám nic společného. No, to je jasný. To mě na tom mrzí. To je jediné, co mě na tom mrzí, že jsme urazili krt a je to pravda, že jsme jako urazili, nebo že jsme nebyli důsledně, jsme to nekomentovali. A ten zbytek je úplně tý, jako... No to, se, jako to, se, to se stalo. Že někdo jako urazí tvoji práci, ale i vlastně jako tvůj background, jako... Ale to je... Hele, to je na nich, jako... No a říkám, tak když nevíš, tak o tom nemluv. To. Ale jako takhle jako zase nedostane jako... Já nejsem žádný blbeček, který ale, nikdy nebyl v tělocvičně. Ale my jsme... Já toho mám nasportovanýho, ty vole, až. A na ulici ještě, víš, kolik máš na zápase, no. Ale my jsme taky... Říkám nasportovaný. Ale my jsme taky mluvili o Katovi, že neuškrtil a pak vidíš ten background, že on jako nechtěl, protože věděl, že to nejde. Takový byl jeho plán, tak prostě vidíš, že jako nikdy nemáš ten jako ten příběh toho druhého, to prostě nikdy nebudeš mít. Šel si do zápasu někdy tyhle, s tím, že to nejde. No šel jsem proti lidem, který jsem viděl, že se jako v oblibě ukončují, tak prostě nezápasíš, aby si dal KO techniku, ale zápasíš na body, no to se jako, no jasně, to může být. Tak každopádně, jako to... už bych to možná nějak směřoval ke konci a pokračujeme na Hero, ne, já říkám, hlavní myšlenka tohle z toho je, že se omlouváme jako Stevenovi a... Jinak Steven je nominovaný v zápase roku u nás nad... Což je jako důkaz to, jako, že ten zápas vnímáme jako velký, ale prostě říkám, že to nezaznělo tak, jak to mělo zaznít. By the way, to hlasování už běží u vás? Dolaďujeme to a už se to rozběhne. Tenhle týden jako se to u nás rozběhne a... Super. Jsem říkal, že něco řekne. No ne, že jako ten zápas... Je takhle, jo. Jestli jsme ho teda jako dostatečně nevohodnotili, tak Steven tam předvedl jako super... Velký comeback i potom, co se stalo v úvodu, super výkon, celkově ten zápas za mě jako fakt jeden z nejpěknějších minulýho roku, takže... Mm-hmm. A já bych ještě chtěl říct... Snad si z toho veme tady to dobrý. Tak. Mm-hmm. A že vlastně jako já jsem tam neřekl ani nemyslel tak, že lehký monstra utáhnout, to taky bylo trošku překroucený, to jako věřím, že monstra uškrtit je fakt hodně těžká věc, je skoro bez krku, furt tam měl zamáčkou bradu,
ale prostě tam byla jako úplně nejlepší pozice, co můžeš mít. Jde o to, že no, dává to smysl, co si říkal, když si vyzápasíš. Nebo prostě třeba protočení a nějaký domlácení, protože prostě Kurt měl mnohem víc energie, takže tam mi přišlo do očí bijící, že tam nebyl ten pokus o ukončení, což už máme vysvětlený. A tam jako chápu tu opatrnost, protože Monstra ukončit je fakt těžký. Co ale ti jako fakt kvituje, to, že když už jako vyzápasíš takhle strašně dobrou dominantní pozici, že to aspoň neskusíš, je zvláštní. Jo, samozřejmě víme jako background, že to ani nechtěl zkusit, ale překvapivý to je, to o tom žádná. Ale zase tam byl ten Matuš, který to podal, jako kdybych řekl, že je lehký Monstra uškrtit, takže to se nestalo. A úplným závěrem bych chtěl říct, že jsme se shodli, že Steven Kurt má od nás teď hero a pošleme mu kód, takže... Zdravíme Stevena a... Za 10 euro. Doufám, že nás hodíš na triko. No a má to teda zadarmo navždycky. Jeden dokud měsíc na vždycky. Dokud tady budeme my, ne, dokud tady bude naše hýro. Takže máme demo verzi na jeden měsíc, jakože to. Ne, to je jasný. No navnadit, no. Ne, má kód, to je jasný, to si zaslouží. A pro nás je to nějaká zpětná vazba a jako do budoucna prostě tohleto jako zohledněvat, že se toho člověka můžeš dotknout, což to se do toho můžeš a udělali jsme to a byla to chyba. A kdyby chtěl Vili kód, tak taky může napsat. Tobě? Mě. OK. Aspoň si to bude vyhledávat, že jo, jako, a nebude mluvit o tom, o čem neví. A on ho nemluvil. No, takhle, on to jenom odkejval a pak zazdílel. Udělal ten klip, ale takhle, ale když jsem to pěl z jeho pohledu, tak jako... No pro něj super, jako... My tady řešíme reely, tak tohle to je prostě reel, který uděláš, jako to prostě takhle no, je. Jasně. Jako protože víš, že to bude mít jako expose, že prostě Shorties mají nějaký jméno, nikdo o nich mluví negativně a rozhodne se k tomu debata. I pozitivní, negativní, to je jedno, ale rozhodne se, takže já to úplně chápu, to rozhodně. Já to taky chápu, ale jako, říkám to... jenom, aby mohl sledovat jako to dění. Tohle bylo jako na YouTube jako díle, ale to je jedno, já chápu, jak to myslíš, jakože to. Okay. Může sledovat celý, být o něco chytřejší. Tak a tím pádem, ať nám dá zase na oplátku jeho. No, to by bylo nejlepší, no, takže jestli nás posloucháš, co z toho vznikne? Business offer. No. Nikdo ti nenapíše, to z toho vznikne. To je manažer, vidíš, ale, on hned z toho vytěží, tohle jako dobrý krok. Já za, ty vole, nevím. Hele, za 7 let tyjo, vždycky jako se snažím hlavně spojovat lidi, byť to tak možná nevím. Tak tohle jsi to bych tesal do kamene, ty vole. Spojoval lidi, Radim Krajo. Počkej, jak jsme tady my čtyři, tak čí je to zásluha? Tvoje. Není to moje zásluha. Je, jo. No, no. A já, hele, vždycky se snažím jako... To nemá smysl rozvádět. Já si to chci poslechnout tu myšlenku. Na když jsem jí řekl. Jako, a dál. Jak řešit něco k tomu se říct? Nejde nějaký ale nebo... No tak jako vím už kolik... Že jsem dlužný za to, vole. Kolik lidí jako jsem propojil, to je, takže jako... Nokia, connecting people. Já jsem chtěl říct Tinder, Radim Krajl, vole, ale... No, že byť to tak nevypadá, tak je to jako spíš tady to a nechci jít... Ty jsi smrt, ty vole. Já říkám, co jsem vylezl. Jak mu vyskákali ty fleky, ty vole. Jakože neříkal jsem, že se dostaneme od tohle z toho od kyslý jablíčka, až k Radimovým spojování lidí, ty vole. Těm sladkým jahůdkám. No, ne, asi. No, říct teď. 7 let na scéně, ty vole. 12, vole. Spojoval si lidi na scéně? 7. No, dobrý. Dobrá, tak my teda na veselý notě končíme YouTubeovou sekci, Spotify sekci a tak dál. Ale nádě jsme dobrý. Já budu pokračovat na Hero. Radim je rozjetej. Já jsem Boborníkovi. Už chyba jenom Židi, jak máme komplet bingo zase. Ne, tyhle, ale se Židama, tyhle, to jsem říkal, můj kamarád je Žid, tyhle, vždycky se u toho třícká smíchy. Jako no v pořádku, já si myslím, že to je dobrý. To znamená, že se smějí všichni. A já nikoho neurážím. Už jsme to takže to nemáme, spojuju lidi a nikoho neurážím. Connecting dobrý. Juice. To merch. Nikdo mi nerozumí. No a vy mi nerozumí. Minule, tyhle, když jsem mluvil o těch dvou překladatelkách. No, kam už ne. Ne. Na hero. Ne, už ne. Řekni to. Já bych to nechal. Dobrá, děkujeme za pozornost, pokračujeme na Hero, vidíme se příští týden. Čau. Čau.